Tak, zdravíčko čete, přeju krásný podvečerní čas, plný slunce. to nejde. vítám tady Lucu, Zelího a Staníka, zatím zbytek ještě nedrazil. Čau, čau. Ahoj. Čau. Čau, čau, čau. To nešlo, já jsem tam slyšela ty pazluky v tom pozadí, to nešlo. Já jsem se začal spát. Já jsem se snažil natlumit, tak to. Permanentně teď Luca do tohoto. V pozadí. To nešlo, já jsem se začala smát periodicky 10 vteřin po tom, co jsem to pustila. To nejde. Ach, no, tak prostě budeme mít zase... Rozosmalo. Jasný. Protože jsem tam slyšela takové divné zvuky z pozadí a teď jsem slyšela, nejdu, že jsem někdo chýňá. To bude Blood Moon. Ty krása, to bude Blood Moon. Ano, čeká nás Blood Moon. Máme 7 hodin 30 ráno. Je 10. den a skočí nám to a budeme mít Blood Moonek. Ah, ty krása, to si užijeme. No, takže, co tady máme všechno na práci? Já už to hážu do cobblestoneu. Super. A já to teda budu házet do betonu. Jasný. A vymyslete si, jak zaděláme tam tu díru na BM-ku. Ráno, já tam nahážu ty spajky. Tam udělám stěnu ze spajku. Ty, do slunce. O, takový pařák. Doufám, že nebude pod vesninu. Tak. Ty krásu, to je zase jiný barák, kde máme tady věci. Jo, no, jo, vlastně to je jiný barák, sakra. Dobře. To je tak, když hraješ dva singly, no. Jo, no. Ale já za to nemůžu. Můžeš. Máš hrát jenom jeden. To by nebyla taková sranda, že? Jo, jasný. A pak bychom neměli stranu za druhý ve dvou hrách. A za třetí, pak jakoby nedopadlo to, že my se tak jako s bráchou zkoušíme ty novinky po tom updateu a přiběhne k nám Shrek do baráku, jo. Tak jako, uj! Tak jdem se vykoupat. Tak. Aha. Na kolik bez vody, no. Ano, my jsme úplně bez vody. No. Voda bude za chvilku. Já nevím, za jak dlouho jste to pak vypínali, jak jsem to. Ne, tam to bude takže... tak. My jsme to vypínali skoro hned. My jsme to vypínali skoro hned. Nějaká voda je v kolektorech, takže dobrý, takže já jsem pobral po nějakou vodu, takže já jdu dát sem. Už tam byly hotové? Jak jsem tam jsem šla kolem, tak nebyla ještě. Asi 4, no, tak já to dám. A se nám tady potřebujeme. Jako bude potřeba více těch kolektorů pak. Jo, tak hele, prostor na to je. Ne! Hele, vem si, že já jich mám pak na singlu 5. Mm-hmm. A jakž tak mi to stačí. A to tam hraju sám. Hele, já ti to řeknu takhle, my jsme s bráchou na tom jeho serveru vymetli prostě všechny ty úkoly, pobrali tam flašky a my reálně ve dvou lidech máme jeden kolektor na vodu a máme 120 vody. A ve dvou lidech nám ten jeden kolektor bohatě stačí, protože my se zbytek doděláváme přes questy. Jo, jasně no. Ty ještě nacházíš v hajzlíkách, takže tu máš hned nějakou vodu zase. Jasně. Já země se zkontroluju. Ha, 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 jako h. H jako hovňu? Ne, h jako hormí. máš tam prakticky, máš tam prakticky tu věc. Dobrý, žádný zombík nestihl asi zařvat, takže OK, jdeme do bráku. Máš tam prakticky tu věc, že když jdeš na vejlet a dotáhneš si z baráku každej 15 flašek z mulky vatra převaříš a máš jich 30, jo. Máš 30 čisté vody. Navíc já chci právě tu vodu, jak je, tu čistou,
Tak já právě do toho naháním ty... Počkej, proč je tady narvaný maso? Kde? Já právě naháním ty, fruity, abych mohla dělat ty frutíkové vody, protože ty dodávají víc. Yuka juice a pak yuka smoothie, ale yuka smoothie to bylo až za trochu real. Mhm. Tak jo, že... já můžu jít kopat, protože mi došlo cobblestone. No já nějaký cobblestone ještě mám, ale zase pro změnu nemám dřevo. Já tak mám u sebe nějaký... dřevo. Já mám 5 kousků, bude ti to stačit? No fakt ne, já to potřebuji opravit pár věcí. Já se tady pokosím jeden strom a to by se zatím mohli stačit. Ten 12 to tak. Nemám tak... Převářím na 4 juka vody. Já už se těším, až budu mít tu sniperku nějakou. Tady máte knížičky. Lever action, tak se to jmenuje. Tando, jste srna na tom druhém serveru, jsem šel pro drop. No. Bylo tam jakoby bedna na časopisy a bedna na jakoby automatický pušky. No. Padly mi nějaký knížky jakoby na robotiku, že jo, tak to jsem si přečet a na assault rifliny, to jsem si taky přečet a ještě nějaký padly. A pak mi padl šestkový AKčko. Já tě kopnu do prdela. Tam padl šestkový AKčko, říkám, moje nyní. Dal jsem teda do foro, když tak šestkovou tu pipe samýka, no. Jasný. Ne, já chci jet vyloženě, však ty si no, pamatuješ jasný, no. Můj styl. Prostě Winchesterovka, Colt a hotovo. Já ti to schraňuju, ale... Jasný. Vždycky to nemám, no. Četa, jinak vítám všechny, kdo dorazili. Tady je všech. Jasně, houbičky budu muset jít ve velkým. Jo, 262. Jo, vlastně já nemůžu jet houbičky ve velkým, protože houbičky ve velkým nemám odemčený. Zapomínáš, že jsme někde na jiném serveru. Jo, jasný. Tak jsme, v pohodě. Jsme větší nubáci, jo. Dobrý pohled. A já už se mám zase vodu. Někde. Tak, zasadíme bedle a jedem. Mám banana. Počkej, tady v nějaké bedně. Ne, nefixuj se na to, nemáš 12 000 dřeva, nejseš na jiném serveru. Jo. Já dobře. Taky jsem hledal míchačku a beton a tak nějak... Míchačka není, vole. Jo, pohoda, jako dobrý, já se s tím srovnám. Ale taky mi chybí, že nemám ty věci, co mám u sebe na tom tam serveru. Jo, jo. A to AKčko bych sakra uvítal, ale ještě navíc s těma modama, co v něm mám. No jasný. Hele, jakože prakticky AKčko, já jakože takhle neuvažuju, nebo ne, neuvažuju. Říkám to blbě. Nevím, jestli má v tuhle chvíli, protože nevím, zda to na tom G-portálu bude fungovat, jestli tam jde udělat tady pod tím experimenta. O to by nešlo, i kdyby to reálně šlo, tak já nevím, jestli má smysl, protože ty teďko musel řešit unholy a musel vlastně po necelých 2 týdnech udělat na celým serveru vibe. Protože prostě... nový update a teďkom, když se vezmete prakticky, tak schválně nahlašte číselka. Já mám B324. Taky. A tež. No. Bez komentáře. Jo, Standa má úplně jiný číselko, než máme my. Protože já jsem si to nestahoval. Mhm. Protože to bych musel zase vypnout, stáhnout, zase naskočit znovu, kam tak na to prdím a... Což jen tak informativně za dnešek, je to druhá aktualizace. A, to je spíš nějaký hotfix, jsem koukal. No jasně, ale to je jedno, ale dohromady to dělá necelý 1 gigo, jo? Jsem koukal, když jsem to stahoval.
Takže no, jako vemte si, jaká je to rychlost, jakým ty, tady to číslo vedle té Alfa 21 skáče nahoru, jo. My jsme začínali na B317, pak byla B323 a nenový B324 během jednoho dne, dva hotfixy, jo. Jeden velký update a hotfixy, jo, takže oni opravdu jedou jak pilé na tom. Ale ono je to správně, takhle by se vývojáři o ty hry měli starat. A já jsem bájí. Jalovem. To jo. Hele, ty máš tady 560, ty vogo, já jsem vzala standový to dřevo, co měl v bedně a mám teďkom přesně v inventáři 666 dřeva. Jo, já jsem ho tam rychle hodil, Pikachu. Prostě, tam jsou spajky. To mělo být správně. Jo, no, taky už jsem se skoro napíš. Pardon. Ne, v pohodě, to je... Ono to je jenom takový nezvyk, víš, že prostě... Automaticky víš, člověk jde dírou. A najednou ono, ej hele, ty, oni jsou tam spajky, jo. Jo, přesně. To, pohodě, to myslím, ale mohl by mi někdo vzít vodu. Děkuju. A nebo uvařit kafe a donést kafe. Dělaj se tomu Juka Jussi. Ale nebuď náročnej. Já už jsem měl dneska 6 kafí, vole. Kde? To co myslíš, jako, že ty vole, ale jako, že budu žít jenom na kafe a... Hele, ty mě nezajímáš, ale moje postava už je skoro v červeným. A nějaká hora v baráku, ale... No, jinak informativně, jelikož v sobotu asi pravděpodobně odpadne ten Green Hell, protože Rigoliček odjíždí na týden pryč. Takže se tam rozmýšlí, co tam bude. Takže přemýšlím, jestli tam dát Seven Days Con, nebo tam dát kombinace hotel renovátorů, který máme rozjetý. Máme tam Deus Ex rozjetý. Kde se tady vzala ta druhá? Zase mi lhát, jo. Chci to pozdravit. Au. A jinak ahoj, Hormy. Zdravíčko, Harmy. Počkej, moment. Zeliku, pozdrav. Zdravo se. Jo? To je, kdybys řekl, Zelí, lehni, to jo. Tak napsáne. Lehni, jo. Já jsem zvyklý, jo. Zelí, pokus. Zelí, lehni. Oj, tak jak tady střílí? Já když to uvažuju, kdo střílí, tyjo, zbytečně na moje. Za chvíli slyšíte chrápání, jo? No, protože jsem neměla staminu a nenechám do sebe mlátit. Tak určitě. Jak mu ten mozek vylezl, ne? No, počkej, já se nemyslím, že to bude všechno, protože tady byla skrimerka jedna, ta zařvala, došli zombici a přišla s nima druhá skrimerka a znovu zařvala. Ježišmarja. Nevím, počkej, zatím nic nevidím. A nahoře tam stojí někdo, ale ten stojí. Pardon, Zalíčko. Posílám. Dvojřadu děláš, jo, Luci? jo. Ale možná udějte ještě jednu navíc. Chci musím jít napít. Někde je zombik, z druhé strany je zombik. Je to přijde, jak kdyby byl v baráku a mlátil tam do zdi. Ty vole, on je fakt, on je u mě v baráku. On je v mojí dílně, hajzlo. Tam došel. Nezapomněli si to zamčit, no. Já bych řekla, že on se tady, anebo byli na zahradě, se spavnuli, jak ona ta čuza zařvala. A tak to by ale neměli, ne? Kostka nemá takovej dosah, pozor. Jo, no tak nevím, dejte ještě další. Jo, oni šli přes zahradu, no. A nebo si tam někde udělali díru? Přes zahradu šli. Tak. A dalších 260 cobblestone? Prdeli.
A můžu jít kopat dál. Zkontrolujeme. Já ti kopu klej, hele, takže klej. Pozomek, dobrý. Ale... kámen potřebujeme, ne, nemám. Fuj, fuj, vyhnuli se všemu, tak asi víc. Dobrý. Víc, já nemám krumpáč, takže já kopat reálně ani nemůžu. Já bych řekla, že se spawnuli tady, no, jak ona zařvala, tak se spawnuli tady. Mm. Dobře, tak já jdu na kámen, jo? No, já ti kopu klej, takže v pohodě, já se tady odkopávám ty kory, to můžu kopat, až jo, nebo. Ale jako, Nejsem, až uvidíš, co tady provadím, Joko, za bejskou. Tak ta, až tady proběhne, tak nebude mít moc velkou radost. Tak jednu tu zadní stěnu u těch dveří Luce jsem udělala. Snažila jsem se trefit do toho stejného vizoru, jak to máš ty. A udělala jsem malinkatej kousek za roh. Víc už mě nezbylo dřeva, takže jdu na dřevo. Jo, taky jsem bez, no. Zase budu muset tak zajít. Dobře, jenom... tak Bary, nechoď kolem mě, jo? Děkuju. Já nevím, já tady... Panej tunel, co tam děláš? To ne, ale... Hele, jako... Tak teď... Nebudem to řešit. Chápu, že vám to nedotvaklo, ale zatím je dobrý. Okay. Hele, jako takticky maximálně jsem ho to, spadnout, to strom, zhuká na hlavu a budeme ho muset vyprošťovat lopatkama. Se tam snaží zas prokopat skrz kopec. Jsem tam viděla ten tvůj zákop, já jsem šla kolem. Bože můj, zady pamatuješ na ty naše nory? Ne, radši ne. Mně stačilo, když jsme propojovali ty dvě bejsky. Na potom je ve stole 300 nábojů do... A kolikrát se to propadlo, viď? 9 milimetrových nábojů. Já bych potřeboval 7,62. No. Já 9. Na večer. 7,62. Mám tu už nějaký střelný prach? Nemám. Já 9. Co na ně potřebuješ? Nitrat? A brokovnice. Hlavně by se musel udělat, ono to strašně dlouho trvá, víš? A co se musí udělat? Musíš mít uhlí a nitrát a u sebe v invu to skládat dohromady. Ano. Na gunpowder. Ale když mi někdo půjde pomoct, takže to není problém. Já tady mám uhlí a nitratu jak na kakana. A tím, že tady dělám ještě spajky, tak... Tak mě dej vteřinu, já posázím stromy. Dobrá. Doprčec, já se vždycky nemůžu trafit. Je dobrý, já to začnu dělat. Dobrý, no, nevýhoda je v tom, že ještě nemáme to, no. Kde je sonda? Tamhle. Tu čičovinu. Pec. A bude až za dlouho. Mm-hmm. Tam je až. Tu, kde je ten stůl? Já jsem ty vody až jakoby... na 50. knížce a já mám teprve 26. Mhm. Tedy knížky budeme mít mixer, ale nemám to, no. Kolik potřebuješ na jednu 7,62 toho střelného prachu? Počkej, podívám se. Tři nebo 4, plus minus. No, 62, 3. Dobrá. Docela to je tady dost, co? Mhm. Jo, to je v pořádku, to je zcela v pořádku. Tak už víš, proč likviduju ve velkým tady tu horu? Mám tu všechno. Máš tu písek, koal, kameny, nitrát. No, jako já ti řeknu jednoduchou věc, jestli máš v invo nakopaný nějaký nitrát a koal, mám. Dělej normálně v inventáři. Tak běž do inventáře, do resources a hned nahoře ti vyskočí gunpowder a můžeš hned vyrábět gunpowder. Jo, a ty opak ho hodíš... A pak se to hodí Lucí, bude se to prostě Lucí házet do tohohle, aby ona hned mohla z toho dělat náboje. Protože ty jo, náboje trvají nejdýl. Jo, no. Ty... Já jich mám jako reálně... Já bych potřebovala... pitíčko. Uhlí mám dost, ale já nemám nitrát. Máš tam moc. V krabičce. Jo. Dala... No, vařila se Juka, tak jsem si jednu vypila. Mhm. Já se taky modlím, ať mi ta voda to, co mám, vydrží do večera. No já už nemám žádnou, já už jsem červeným.
A ještě by tam měl mít zelíčko, jedno pitíčko. Jo, bylo tam. Prosím, ale... Stando, prosím tě, na, vem si. Ne, vem si to. Ne, já mám jen dost. Máš? Jo, napise. Dobrá, dík. Taky nemám vodu, no, ale už teďka jsem taky žil. Ale já jsem, hele, kam, já jsem totálně v rudým, jo, s vodou. No, tak vypij to. Jo, už jsem to do sebe kopnul. To ti vyhodí 30 tohodleho a hned to pojede. No, já mám stejně v plánu, nebo nevím, jak s tím budete plně souhlasit. A pokud to tady jakože půjde, že bychom si udělali prostě někde BM Basy, prostě nějakou jednoduchou, plně funkční, a aby nám to nemuselo běhat na barák. Já jsem měl takovou tím, akorát, že to bude chtít aspoň do betonu. Určitě. Dělám ti 230 toho, jo, gunpowderu. Jo. Rostou kamenou sekerou se to docela na Pikachu, no, dělá. Mhm. Já můžu, počkej, vidíš, já tam udělám krum. A už mám dva silver nugety. Tak to můžeš pak prodat. Mm-hmm. Počkat, tady na tom nebo na tom druhém hře máš tady ten dobrý prodej? Tady, že? Tady. No, takže budeš chodit prodávat. Já mám prodej i koupy dávám, no. Já mám no, prodej jasně, taky ale... na trojice, jo. Jo, tak no, vždycky ten, který bude aktuální, to... tak bude ne, prodávat za zlo. Reálně mě by stačilo, kdybyste mi dokázali udělat ten domkník a budu mít ještě lepší, že? Měl ten krátkačky, víš? Počkat, tady mám ten pokoj na, dole. Na doutník potřebuju feromon z toho, z medvěda. Tak ne, vlastně, to zapomněl. Ne, vlastně ne, tady. Počkej, to by jako padnul ten doutník? To je jo, na, jo to my jsme ho dropli, no. Jak jsme šli tady, no. To je docela lakinat, jo. Mm-hmm. To je vlastně kolik 10 vlastně procent better butter lepší. Jasně. Mám teďka 15, že jo? Já mám 30, já mám 15. Vlastně pokud máš... Já ani nevím, kde do čeho kopu, do prčic. Do všeho kolem. Já to takhle dělám vždycky, ale... Tak, počkej, já jsem se chtěla podívat, kde mám ty... pickaxe ty, tady. Bary? Hmm. Doopravdy si mi právě něco zhodila na hlavu? Ne. Já to viděl, jak to letělo kolem mě. To tě, za první tě to nemohlo zasáhnout, protože to bylo takový ty kamínky, co odpadají, když něco rozbiješ, jakože do full. A za druhý byl to ten konec. Takže tě to reálně nemůže, reálně tě to nemůže prostě ublížit. To ne, ale proto letělo přes mě. No. Stál jsi pod tím, no. Tak za to nemůžu. Že ti tak. Že ti to nezabilo. Jo, jinak máte tam, dělá se tam jeden krumpač. Jasně, běžím za tebou, unesu ti dáreček. Strčím ti to do workbenche. Protože to budeš potřebovat na náboje, takže tady máš 148 zatím gunpowderu, já jdu pro další. Uh-huh. To dám rovnou dělat, ať se to dělá. Ale začal. Tak mi prosím tě vem ten krumpáč. Vyšli aj na ty. Když tam seš. O prdele. Kde je? Tady není. Kde máme krumpáček? Dělá se v tom, nevím, jestli už je hotový, já jsem ho dala dělat. Jasně, běžím. Ještě minutu a tři čtvrtě. Jo, tak ještě si Standě počkáš. No, pohodě. Tady máš dalších 20. Nemám, musím se podívat, jestli to není hozené někde jinde. Běžím. Tak teď jsem si to hodil já sám sobě na hlavu. Tak. Tady je taky někdo šikovnej, jo, co?
Běžím. To víš, zeli tvoje škola. Běžím, zakopnu. Já, ale nemusíš mi připomínat, kdo zhodil celý barák nám na hlavu, jo? To až tak. Jo? Jako, jak máš takový ten na těch sloupech? Botovo zelí, jen tak mimochodem, včerejšek s Pinkym. Jak se ti líbil ten barák s tím bazánem? Myslíš tou party? Hej, to jako vypadalo zajímavě a hlavně jako škoda teda, jako kdyby byl někdo na samotě, tak by to bylo ještě lepší. Takže jako prostě mě spal. Jo, my jsme se právě o tom s Pinkym jako, bavili, že jako by byl skvělý. Jako místnosti je tam hodně, tam je už i postavenou garáž. Má to dvě patra do podzemí. No, právě. A to vlastně jako bazén, který můžeš použít jako na zahrádku. Jako mhm. A nebo jako past na zombíky na BMko? To moc ne. To moc ne. To tam jako zase trošku blbě zhrošený v tomhle. Ale líbil se mi, že v prvním patře nahoře na verandě byla výhřivka normálně. Ano, to vypadalo jako hodně cool. To by se mi líbilo. Škoda jako jediný, že jako třeba, kdyby se tam dala nalejt voda, že by se dala pustit, ne? Že by se pustit ty bublinky, to bylo skvělý. Ale tak jaký tam museli na mě dělat záchrany mise, veď? Ano. No. Já jsem zůstala bugnutá přímo pod ohněm. Tak tu seš. Tady. Přímo v hořícím proudu toho plynu. A zůstala jsem tam bugnutá pod tím. Aha, a kluci museli obehnout půl baráku a vlézt tam úplně z jiné strany a prokopat se tam, aby zatáhli páku a vysvobodili mě z toho. Počkat, teď mám body. Já mám 9 bodů. A já chci taky, ty vole. Taky také bodů, ty. Neboj, za půl a hodiny mít budeš. Letadlo! Ale tak pro někdo proto zajděte. Jo, já běžím, já jsem od toho 300 metrů. Já mám brýle! A? To je dobrý. A? Lepší dropy. Aha, lepší to ne. Už vyplácel tou kamennou lopatou přes zadek. Hej, tak jako vidíte ty čísla, skvěl někdo tam doběhne první. Jo, takže Luca. Chápu. Když vidím, tak já bych tam jako reálně byl první, jako. Já to jsi byl víš, no. Mhm. Já tam je ta poušť. Já se tady odkopávám kus svého kopce, jo. Já tady tam značku. Kus své hory, zatím teda kopu zatím jenom hlínu a vody, jo. Je důležitá. No. Já jsem to omylem zhodil na sebe a odkryl jsem hnedka 4 ložiska. Já myslel, že se jo vlastně, klinice vlastně není skoro. No protože já jsem to tady začala kopat a tady byl jenom lead. A Standa se tady prokopal a najednou tady byl koál, železo a nitrát dohromady. Akorát nevím, jak vylezu nahoru, ale budíš. Ty uděláš kostce. Padá. Dobrý. Padám a nevím kam. Nečekej, že ti zavolám. Luci, ale tvoje hláška se mě líbila. Běžím, zakopnu a ležím. Vždycky říkala moje malá, že vždycky utíkala. Přechom kupec. Chytla toho zajíce. Ne. Vždycky říkali u nás, doma. A co? Víš, protože jak vždycky ty malí děti, ne? Bývalé koukají, ne? Než začnou brečet. A vždycky třeba babička. Tak co, chytil z toho zajíce, vole. Opa, vždycky ty vole. Opa. A přestal jsem mi brečet, jako ani se nebrečel, že jsem byl vyvalený jako zajíce. Já ani si reálně nejsem vědomá s bráchou, že když jsme hodili hubu, takže bychom brečeli. Protože já vím, že my jsme blbnuli u nás tam, my máme tady vlastně velký hřiště, to zaliví, jak to tady vypadá. A tam ještě, teď už je to travnatý, to zadní hřiště, ale předtím tam původně byla škvára.
To bylo čistě škvárový hřiště. To si pamatuju, ty bolavý kolena. Ty fotbalový. Ty, jo. Prší. No jasně, no. A teďkom prostě, my jsme se tam honili s dětskama, nás tam bylo asi 15. No a samozřejmě zavázaný oči, že jo, a hráli jsme na slepou bábu. No, dopadlo to tak, že polka z nás tam poházela hubu a odcházela z hřiště ze škvárou prostě pod kůžou, jo. Au. Samozřejmě jsme přišli dom a to jen bylo, ježišmarja, co jste zase dělali? A my, nějet, pohoda. Stejně, nikdo neví, co je největší bolest, stačí, když spadneš na klepáči. Hele, to ti můžu říct, že kamoška. Protože hodně těch starších ročníků zná Havlov. Což byl dětský tábor. A tam byl takovej ten kolotoč. Ten, jo, ten klasický dětský, co byl na takový ten osmiúhelníkový. No, on byl kulatej, ale jako byl to asi pro 4 nebo pro 6 děcek. A prostě každý si tam sedl a roztáčelo se to ručně. Jo. No a kamoška podávala něco mladší ségře, jenomže ona se jí chytla, přichytla si ji k sobě, ona se dostala pod ten kolotoč a všechny děcka, jak to v té rychlosti letělo, tak ji vyklepali pod tím. Jenomže ona kačá místo, aby jako počkala, až se to dotočí, tak se u toho ještě pokoušela zvednout. Tak dostala ještě od tekovové tyčky a rovnou tam ta těla na pohotovost do Nového města. Protože to bylo nejblíž. Takže se užila úžasnou zábavu a má doživotně poškozenou vlastně ruku a au, moje uši. Nestraš nám to tady, kuramo. A moje uši taky. Počkej, já se tady udělám... Deprčic. Tak. Jo, jenomže mi tady zase zavazí tahle ta věc. Tak. Tak, dobrý. No, v dropu byly knížky. A mory. Super. Rozbraně. Jaké knihy? Všechny pro mě. A zbraně? Zbraně ne, byly tam mody. Pinky, čau. Skoupa, hele, skoupu si můžeš klidně vzít asi. Skoupu mám osmičkovou. Tak tam byla malinká, no, tady byla dvakrát jenom. Kde to je zase? Já bych už chtěl tu... A dar Pinky! Tu Winchesterovku. Jdu dodělávat nějaký spajky? Jo, tak ještě dělám, no. Chvilinku up. Nebo tak, těžím si dřevo, ať je můžu pak dodělat. Šup. Hop. Tak, už jsem zpátky. Hop. No nazdar, Pinky. Pinky. Jo, tam nemůžu jít, protože tam... Tam jo, a pětková hlava. A moje postava je zase celá vlhká, teda mokrá. Ne. Ale jenom teda latková hlava. To šoupnu do toho do. Zeli, nekomentuj. Já jsem slyšel ten tvůj postdek. Dej mi nějaký kámen, jestli máš u sebe. Co? Kámen? No. Bude ti stačit tohle? Bohatě, dík. Skoro 5 litrů, nebo kolik jsem ti teďkom hodil? Ano, tak, hážu tady Lucince dalších 260 kusů prachu. Tady. Já jsem zjistila, že nemám ty, víš, obaly nábojnice, takže se dělají pecí, jinak bych dala dělat už náboje. No jasně, v pohodě, v klidu. Ale už jsem doma. V klidu. Taky bych chtěl mi dále doma takový krumpáč, který by mi ho... Jo, to říct si krumpáč, to prostě nejvíc. Ty vogo, ty jak jdeš s těma brýlama, ty pláho, tobě v té noci svítí úplně oči. Jsem teď přemýšlel, jestli jde proti mě Ferala, nebo ty. Tak, sem dám to. Ach jo.
Dám sem i tu čest. Tak, oběhneme to z druhé strany. A med tam byl jeden, aby se neřeklo. Jaj. A nebo mi to vypadlo z něčeho. Je to možný. Tak, zase pár spajků udělaných. Potřeba nějakou vodu, ale nic skvělého. Nevadí, zatím je to dobrý. Ježíme, já to nemůžu dělat, nebo se probudí kočka. Vidí, kdo se to přinese tu? V zubech, jakože má hlad? No ne, jakože budu dělat nějaký zvuky, které se mu líbijou, jakože v rámci něčeho. Tak on se dondé a začne dělat úplně ty stejné zvuky na mě, víš? Jsem ti posílala fotku, nevím, jestli se skoukala na tom Discordu. Jak jsem říkala? Jo, vím, těch ňafinek. Jo, tak mi leží za zádama, no. Jo. Jsem říkal, že to je můj osobní ten ledvinový pas. Zahřívač na záda. Připojím se, ale před 20 odpojím bojdu na pivku a se si zárem byl a... Jdete hrát kučelník, jo? Ty vogo, reálně mě by se tam takhle můj pes nanarval. Budete si hrát s kuličkama, jo? Ten s 15 kilama by zabral celou tu židli. Já bych možná maximálně mohla sedět na zemi. Tak jako my, co máme takovýhle malý psi, tak ten nám může sedět na píně. Tak já mám takovou malou myš, no. Proto já chci... My taky. Já pokud by byl zase pes baráku, tak bych chtěla jedině prostě to střední plemeno. A aby to dokázalo bránit, jo. Protože, jak my tomu u nás říkáme, ty krysy... tak to je, to prostě umí štěkat, ale reálně, co to u nás tady po okolí majou všechno jako známý, tak to jsou psy, že kdy to větší pes přišlápne a ten pes je doživotně postižený. Oni ho spíš překousnou a lejpou. A toto já nechci zažít, jo, protože ten střední pes se dokáže ještě v rámci možností nějak bránit, jo. Ale zase na myši je to ideální. Mi připomíná, když jsem byla se psem venku, šla jsem na hřiště, ne? Pes byl na volno, ne? A šla tam ženská, měla Leonbergera. Taková klupatá koule, ne? A takový starý pes, fakt to šlo vidět, že už je starý, ne, tak si to tam tak šine, rozvážně, šel ke mně, ne. Já si ho všimla, ale stoupla si metr přede mě, naježená jak dyko obraz, rozčapená, vtěkala na něho jak jebla, ne. Jsem se na ně podíval takový ten jako o pohled typický, jako co, fakt, otočil se a šel pryč. Jako co to, co to prostě jako že zkoušíš, ty paničkou začali tak smát, říkám, ale to fakt to bylo tak komické, ne? Ona si tam lítala, teď jako zmerčila, že jde ke mně, ne? Tak taky utěk, ty jo. Teď jak si stoupla obranář hadra, ty vole. Jo. To tak bejvá, no. To nejsilovější, ještě když jsme měli přepsat tady předtím, tak chatě, ne? Úplně. Babička úplně. Ale... A potom jde úplně stejný pes jako náš. To byl náš pes. A prošla skrz plot, protože máme plaňkový plot a na jednom místě, jakoby, jak se ten terén prostě čas od času jakoby svažuje. Mm-hmm. Prostě my tam máme, jakoby, že jsou ty plaňky prostě moc vysoko a ona se prostě protáhla pod ním. A šla! Začíná bouřka. Pojď sem ty čuzo. Staneš se kirkou do hlavy. Přestala. Neříkej ani ze srandy. Ne, já myslím to s kurama, myslím kahoďovou řku, víš? Jo, takhle. Hromy blesky. Nevím, že tam je za alerty. Mhm. Jaký kraval? Něco? Nic? Skrimerka je dole.
Teď jsem mu tady připlacla sekírkou po hlavě. No já jsem jí nějak otentoval hlavu jenom. Lopatou bych jí teď přetáhl, zrovna mám lopatu. Ale obětoval jsem jeden náboj a 13 mi jich vrátila, takže jsem plus 12. To je nádhera. Kramana, jo no, je to v háji, musíš stahovat aktualizaci. No, neboj, taky jsem to zjistil, když jsem přišel domů z práce. Ne, ty si to zjistil, když jsme ti řekli, že si ho máš stáhnout. No. Jo, já ji určitě nemám staženou. Já jsem přišel z práce. A je mi to úplně šumák. Je mi horko. Ani je mi hnusně. Ona se určitě nevětrá, jinak bych umřel. Mám chuť si stáhnout kůži a pověsit ji do průvanu. Tak teď ráně nevím, co vyděsilo kocoura, ale on spal tak krásně chrmilka. A teďko mě najednou zničil nic na té postavě, nadskočil ty voga, jak kdyby ho štípla vosa. Není tu vidět žádný stromeček sněžený? Jo, počkej tady. Tady. Vždyť něco takového rostlo. 70... 72. Něco. Ve stole jo, počkej, tady je strom. 11. Tady je. Tady. Tady, tak. Další stromky dole, běžíme. No. Jo, počkej, co dělám? Kontrola, jak je daleko Lucenka se spajkama, zatím nějak, takže já jdu pokračovat další. Já jsem tam dávala už pokračování. Jo, ale z druhé strany jedeš. Je mi to jasný. Jo. Co mě? Tady jsou. Dalších 35. Jasně, ty jedeš z té druhé strany, že? Jo, jsem hledala stromy, tak jsem tam zaběhla, pak jsem tam viděla skriberku, tak jsem to tam naházela potom akorát. Jasný, koukám. Ty krása, pěkně. Nevím, co jsi chtěl. Já taky nevím. Neví nikdo. Kam chceš gunpowder? Dej ho do stolu, prosím tě. Kde kterýho? Do workbenchu. Do workbenchu. A to zase vypadá jak... Jo, to je tady tohle, už jsem to... No co zase vypadá jak? No jako workbench, přece mě to. Jako pracovní stůl. Hele, tak máš tady dalšího 456 gunpowderu. Jo. Ach jo, tohle bude sranda. Já už se je zabavím. Hej čete, to bude mrtvej. Hodím ti tu devítky, jo? Ještě. Já, můžu tě poprosit, když tam seš, klikni na té první peci dělat kulky, prosím tě. Cože? Tak nic, zase tam zajdu. Myslíš bullet cup? Ano, ale to je první. Ne vedle stolu, ale tu vedle. Dál od stolu. Prostě tu uzdí. Jo, tam se totiž té jedné se dělá jenom cement. Tam dávejte jenom kameny, ať se vypísají. Počkáš, 15 hodin. Počítám, že tak BM-ko bude do 3/4 hodiny? Ani ne. Plus, no. Minus, autobus. Ty furt naháníš, ty ona furt chodí a honí pavouky tady. Co vy no, tady... Takže počítám. Čiže my tady nemáme žádný pořádně jako jedovatý. Dej jich 500 dělat. Čo 500? Těch... Kule typu. Kulek. Vyšlo mi jich nějaký 115. Se líbí, jo, že, já nejsem, že já tam ani nejsem a vím o co se jedná. Zeli, já bych ti na to něco pověděl, ale raději ne. Tak. Bude asi malo lídu. Aha. Vypadá to. Tak tam je kopu. Jo, tady máš ještě nějaký bráz, kdyby si chtěla. Já vím, že to tam je. Ten bordel. Jo, bordel, jo, já si to vezmu někam. Bordel letně. Já to dávám vždycky do ní. Se mrknu, jestli tam je i nějaký líp, když tak to dám přepíkat taky.
Jasně, Luce, když tak se v klidu tam pobíhají ty náboje, já jsem ti tam narvala ještě nějaký gunpowder. Ale můžu si vzít to měla. Ještě ti 5 donesu. To je fakt poslední, co mám. Tam byl, myslím, pro... Zelí. Jo, tak to nic. Tam zase co, Greg, kdy, to je dobro. Ne, tam byl pro tebe Yuka Juice, víš. Ach, kdo mi vychlastal, když nejde to. To je milosrdná smrt. Málem jsem tě ho já vychlastal. Bych tě pověcel za cover průvod. Ale nech si to na večer, jo? Chtěla říct, že by se mu to líbilo, no. Mě po 22. hodině, please. Neboj. Dalších 32 jich vyrábím. Nemáš náhodou 480 plus? Ne, 18 plus. 80. No právě. Já už fakt jsem unavenej, to je 3 týdny. Ach jo, 80 plus. Hlavně, že jsem běžel, já si vlastně sám, jo, nebo... Sám sobě si? Tak ono mi to nevyšlo do váje. Kámo, na to nemůžeš spolíhat, hlavně když já mám rychlovku. Já jsem chtěl Vary zavřít před nosem. Iron Krumpec se upravuje čím? No, tady proskakuju přímo před obličejem. Ono to vlastně ještě není hotový. Repairem? Myslím, že jsem slyšel screamerku chodit. Repire with repair kit. Kde najdu repair kity? V bedně v kuchyně, myslím první z bedna. Dobře. Tak, hážu tady další prach. Moment. Au. Takže si vezmu 1, 2, 3. A teď jak se to používal? No, tak to vypiju tak, jak to je. Já se jdu podívat, jestli ho od někud neuvidím. Když tak plátnu to číšku. My prostě my tvrdě kapeme na vodu. Ano, a nevím proč. Protože jak tady vždycky všichni teďka pracujeme. Ty vole, jsem se lekla. Sežírá úplně brutálně. Čeho? Je, já něco zkusím. Banzai! To má co zajímavé. Tak, už jsem se okoupal. Dobré. Mama. To. Já mě jako screamerku nevidím nikde. Tak to se to jenom Luce jenom zdálo. Tak se mi to možná fakt jenom zdálo. Co, protože teďka běhám okolo bajský a nikde ji nevidím. Žiju leče tady pod kopcem, ale... Že poprosí... Party a čekárně je. Party nemusí prosit, dostali i hned v momentu, kdy se tady najednou vyskyt uprostřed místnosti a já jsem se ho lekla. Jak se mu dají Discord, to? Na Discord ho jdu přehodit. Jo, hoď nám tady tu našu slepicu. Nazdar kuře. Ahoj. Nazdar kuře. Večer. To se mi právě zdalo, že uslyším, víš. Je to možný, že tady třeba někde chodí, ale já jsem ji teda neviděl. Teda. Nechodím, akorát stojím. A ne, tebe, skrimerku. Ne. Počkej, myslíš tu, co robí, že... Jo, přesně to, no. Kuře? Ano. Teďkom se změnilo, kdyby ti někdo... Jo, počkejte, moment. A 21. jednička má teďkom obrovskou aktualizaci. Měla by se stát stable a stahuje 6 giga. Co na to, vole? Teď už si ji stahovat nebudu. Já taky ne. Já ti na to prdím. Zapomeň. Jsem ve hře, ty. Jako nebudu stahovat 6 giga a... Ale je to zvláštní, nebudu... co stahuje, co reálně stahuje. Protože já se teďkom dívám
A ta velká aktualizace by měla přijít 4. července. Já nic rozdělání nemám, mě teda stěhovalo před chvíli, to si nevím, či 6 giga to málo, či kolko, ale... Počkej, 6. juli je červenec nebo červen? Juli, červenec. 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 Takže od 4. července to bude full supporting game. Kdyby to byl červen, tak už by to bylo. No, jasně. Ale dá se jako reálně, už by to mělo být teda v tomhle tom, ve vlastnostech. Beta verze, tak už by teda měla být A21 a ta tam není. Tak ještě není, že jo, no tak bude až to. Takže až toho, jak jsem to tady četla, 4. července. By to mělo přijít do full verze. Takže super. Takže jestli to tak bude, tak tam už potom budou jenom lítat ty hotfixy a takový ty menší úpravy. Tak v červencu bychom to mohli rozjet na full. Což je za pár dní, že jo, v podstatě. No já to nebudu, no. Budu uplatněný separátor. Akorát by se tam dala jedna novinka do pravidel. Že by se tam nesmělo hejbat ze dnama tak, aby to bylo vždycky namotaný na Blood Moon a Blood Moon vycházel úplně v nějaké idiotské hodiny, ale aby byl Blood Moon vždycky na stream. Aby si ho užili všichni. Jasně, ale jak to chceš odpočítat, jo? Dej prodloužený den, dej to tak, aby to vycházelo co nejdvíl. No jasně, já to mám vždycky všechno daný na dvě hodiny jeden den. Tak to bych klidně prodloužila, protože to neodchytáš. Jo, dá se. Klidně bych dala víc, jako pokud tady budete sedět i večer, jak vás znám, tak byste schopni tady sedět celou noc, jít spát v jednu nebo ve 4 ráno, v 6 hodin se zbudit a hrát tady zase dokola, jo? Takže já bych to klidně dala ten den co nejdýl. Já většinou v 6 jsem v práci a kouřím se ze mě. No to já právě taky. Motoru. No tam je spíš o tom, už 2 hodiny že třeba někdo má směnej systém, jako třeba Kura má. A naběhne si tam dopoledne, že jo, než jde do práce, nebo když přijde po noční. A třeba tam 2-3 hodinky může být, že jo. Jo, se odpojí a zůstane to těsně před Blood Moonem. Pak se připojí někdo, kdo to neví a čo mi... Budem počít, to nevím, či tam budem zrovna připojený, či zrovna nebudem pozerať anime nějaké na chvíli, kým budem spát a... A tak stačí, když se to řekne, že to bude každý třeba 10. den. Prostě ještě než se připojíš na ten server, tak tě to tam ukazuje kolikátej, tam zrovna je den a hodina. Jinak, že jako když vidíš, že tam bude Blood Moon, no, tak se tam prostě nikdo nebude připojovat, to je jednoduché. Hold, prostě to ten den nezahraje. Přesně tak, člověk. Přesně tak. Jinak od 14.7. budeme mít celozávodnou, asi zhruba 2 týdny, takže... Tak to mám dovolenou až. Ty fakt tady všichni valí, je normálně dovolený. Ty máš dovolenou kůru? No jakože moje dovolená jako je taková, že já makám od rána do těch 4 hodin do odpoledna a až potom teprve můžu prostě stream, že jo? A to, že mě někdo vidí ráně, že mám zaplou hru, Kurama to může říct sám, že se zkoušel několikrát na mě připojit a nešlo mu to, protože já to mám prostě hozený v menu. Jako jak ti to dám a vidím, že se to nedá připojit, tak se nedá připojit, lebo ti tam vyskočí, že buď se dá, alebo se nedá. A Kurama to sám zkoušel několikrát, když to mám zaplý, ale já to mám prostě v menu, že jo. A jsem pryč, prostě nejsem ráno v baráku. A to tady prostě jede, protože vím, že to můžu nechat zaplý. Protože tady v tom baráku furt někdo je. Už teď mě čeká obíhání úřadu, protože musím na úřad zase.
donutit ženskou, aby s foťákem přišla k nám dom, vyfotila Máti a pak s tím celým utíkala na jiný úřad. A to ještě budu doufat, abych nemusela kvůli tomu jet do Brna, protože jestli řekne, že to je v Brně, tak ještě budu muset potom jet do Brna. Že budu celýho půl dna pryč. Což bude o zábavu postaráno. Mám tu streamerku, tak už zahučala. Protože mám dojem, že jsme ho vybrali. Mm-hmm. Ale uhlí tady ho mám šíleně. Mm-hmm. Mám teďkom u sebe nějakých 2500 uhlí. Lucinko, dotahuju ti tam spajky. Jo. K tomu tomu bočnímu možná mi to vyndá. Mm, já mám u sebe tady ještě nějaká. Mě se krvý. Ale z nějakého jeblington důvodu mi nejde dát spike sem. Tam není tam kytka? Není tam nic, dívej. Tam stromeček. Počkej, já tam ještě nejsem. Se tam snažím doplazit. Tady je prostě díra. Kolchosku, zdravíčko, taky přeju pěkný večer. Brden. Čus. Tady máš prostě ráně díru a nejdeme do toho narvat spike. Už jsem skoro tady. Počkej, ty seš zelená. Ano. Jsi někde. Venku, dodělávám spajky k bráně na auta. Tak se mm-hmm. Oborový zdi jsou hotový. Jo, reálně prostě, dívej, tady můžu takhle s tím mávat, jak chci, a prostě mi ten spike tam nejde narvat. Nevím jak ho tam prostě natlačit. Tady mám začít platit barák do koblu, aspoň mám díru. Je 3 patra. Někde tady vzadu? Tady mám díru a nemůžu tam narvat spike. Taky ti to nedá, že? Ne. Kde je další? No právě na tom teďkom tady taky jsem kroužila asi minutu dvě a prostě mi to tam hráně nejde dát, jako dává se mi to všude možně, jenom tam se mi to nechce dát. A žádná kytka nebo tráva, nic tam prostě není, nevím, něco tomu tam prostě zavazí. Já nevím. Taky nevím. Ale to tady ani nejde dát. Hmm? Nic, já jdu nakochat další stromky. Jebať. Ale to už. Já jenom čekám, kdy zase Standa chytne nějaký svůj stav. A já mu tady budu zase muset říkat, ať vypne toho Trabanta. To tomu plemí, to je hrozný, že jo. Počkej, tady mi nejde zasadit vůbec žádný strom. Máme vevnitř zombika, se nám tam spavnula čuza. A kde? Tak se oni postarají. Vevnitř na zahradě. Tak jsem za plotem, ne? Tak asi těžko se tam můžu oni postarat. Já jdu, ale... Zvládla určitě vidím. Dobrý, určitě vidím. Dobrý. Protože já mám nastavení těch... té kostky. Na té kostce vlastně reálně můžeš nastavovat, jaký bude mít dosah. A ty se dala malej. No tam je jako ten defaultní, úplně ten základovej, že jo? Tak se dá ještě jedna kostka, no. To zrušíš tu první. Napadlo. Možná. A dá se... Tak by musel zkusit dát někdo jiný, je. Mhm. Chce vytížit to, rastinky, jo? Já vím, že dřív šlo nastavit, že si mohlo mít i dvě kostky. Ale zabohla jsem to potom už nemohla najít. Jo, to vím, no, že to šlo. Ale nevím, jestli to funguje teď. Tak. Já jsem tak, si dřevo tady. Víš, jak hoď ještě potom jednu řadu nad to. Dozadu, na zeď. Snažím se, krátí se mi čas a krátí se mi dřevo. Si budeš mám teda hodit barák do koblu, aspoň první dvě patra. Jinak tady ty tři kostky, co tu jsou nad těma spajkama, to tam mám jako stojánek, kde budu stát a střílet, víš? Já jsem si tam hodila jenom tak jako, aby se neřeklo. Kde je? Jo, takhle. Jo, tady. Tak, šup. Tak.
Takže počítejte s tím, že pokud... já si myslím, že tady asi zůstaneme v počtu větším. Tak se udělá prostě server a bude to pro 10 lidí. Že to asi optimálně stačí. Protože jo, nikdy tady prostě těch 10 lidí online nebude, že jo. Pokud by byl zájem tak větší, tak by se prostě udělalo tak pro víc. Máme práce a takový, tak to ani takový. Jako není nám 15, že nejsme teďka nebude mít 2 měsíce prázdný. Přesně. Dnes ani já zítra nejedu do práce. Tatínek už má zítra dovolenou. Ale to je teda pěkně hnusný cení, jo. Dobrý? Dva a půl týdna stát. Tak hnusný, jo. Tak. Zítra jako ještě dnešek nadělal. A za chvilku začneme umírat. Že to bude tak zlý? Ale tak je to první, tak to bude v pohodě. Jo, já jsem se vyptával. 60, 80, 100... 120... No asi 140, 140 zombíků asi donde, jakože. Ano, vlastně když tady to je podle toho prolezu. Mhm. Nech přijde 28. Já, Pinky už je tu taky. Nazdar Pinky. Nazdar Pinky. V místnosti už je přehozený taky. Ten si to umí taky vybrat, ne? Zase přijde hablat mu, jo. Těsně předtím. Jo, v čekárně ještě není. Naštěstí nepřijde jako hablat mu, no. Jasně, Hrobár, taky zdravíčko, čavíčko. Ano, všechny mrtvolky a truhličky v chat je. Neboj se. Tady to teď začne umírat ve velkým za chvilku, neboj se. To bude. To přilítne horda a převalce nás to jak psej. Kopej děury budou třeba. Mám jít vykopat nějaký hrob teda? Jo, můžeš hromadnej. Rovnou, tak jo. Já tam, ale nemáme buldozer, že bych tam pak jako rovnou schodil. Čím si věc koho necemky. Jo, vidíte to, rychle, kdo potřebuje, tak se běžte včurat, pak na to nebude čas. Hrobár, od 4. července bude tady tahle ta Alfa 21 plně stabilní. Bude se na to dělat server. Jo, toto my si jenom tady tu novou verzi zkoušíme, každý se tady učí ty novinky. Ale od 4. července bude plně funkční server. Informace budou na Discordu k tomu, v té místnosti 7 Days to Die. A kdo bude chtít, může se na to plně napojit. Jako? Ano. Myslím, že by se dalo udělat tady ještě potom nějak v rychlosti nějaký ochoz? Když budu mít nějak tisícovku dřeva, nemám s tím problém. Tisícovku? Mhm. Ale prosím tě, vem si tady tohle. Protože musím ještě dodělat tady venku spajky. Když tak mám tady tohle, prosím tě, jo? Počkej, kde seš? Tady venku. No počkej, ty jako, že ty seš venku, ale já jsem jakože úplně někde jinde. Kde seš do prvnit? Ty vole, to je Luce. To hážíš možná Luce pod nohy. Já absolutně se ztrácím v těch trojhoníčkách, kde kdo jste. Tady je zelená, nebo aspoň u mě je zelená. Tak já jsem zelená. Hap, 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 hap. Děkuji. Já to nepotřebuju, Pinky, to nepotřebuju. Já jdu pro třebo, jo? Říkáš tisíce, jo? To jde tak rychle, to je na půlku a pak je to postavený, takže... Chtělo by to už motorovou pilu. V pohodě. Mám ju pár... To je takhle zatím postavený, na 4. Počkej, ty chceš tisícovku? Ne, tak to uděláme až potom. Takže já mám už jenom 80 obrstů.
Tak to vyšlo. No, ale počkej, ještě radši dáme tohle. Akorát já uvažu, kde já vylezu kurma nahoru. Tak, tady máš... Zeriko, tady máš v bedně vedle krbu, v té pravé máš 5000 šutrů a 2000 klejů, takže můžeš si tady vyrobit koblouk, kolik chceš. Já, že jako kámen ještě jsem měl, ale... Já bych mohl vylez tady nahoru. Klej mi jakoby dočel. No. Já jsem nebyl teď kopat, víš? Tam máš 2000. Dole, úplně vlevo. 2200, super. Takže můžeš se vlastně vyrábět dál. 2200, takže hrobár, jako tak. Počítej s tím, jo, 4. července se to tady bude spouštět na full. Bude to pro 10 lidí a bude to volně přístupný. Těm všem, kdo budou chtít hrát. S tím, že tam budou nějaké pravidla, ty pravidla samozřejmě budou uvedeny na Discordu v té místnosti 7 Days to Die. Ty pravidla budou zásadní, tam bude jako jedno z těch hlavních bude, že minimálně 500 metrů od nejbližšího města, potažmo obchodníka. Aby se tam nedělal 200 metrů od obchodníka někdo bejsku a měl to velice snadný. Já právě taky, nevím kolik ty, já vím, že tam máš nějaký tisícovky taky nastřádaný v hodinkách. Já mám zatím 2100, blížím se k 2200, no, takže, jo. Už jsi našel místo na... A mám pocit, že jsem začínala na A14 ještě úplně. Na BMko. To bylo ještě úplně jinačí. Tak jdu rychle na cigáru. Na to běž. Nebude čas. Tak. Tady je horší to, že v téhle té verzi prostě už vám hra dává sežrat vodu, takže tady všichni kápeme na vodu. I když máme, myslím, 6 kolektorů na vodu. Ale nestíháme, prostě nestíhá to. Se s tím prostě ta hra jakoby nemá. Ano, dává to opravdu plně sežrat každou chybu. Můžu říkat to slovo na... čekaj, tady jsem chtěl... Takže, okay, tohle mám tady? Co mám? Jo, tady mám, aha, okra, tak to nic. Do prčic, nepřibližuj se k tomu, nebo se napíchneš? To kdo, ty? Já nepři... Konečně něco... Tam... Nevím, ale znělo to jak screamerka, ale v reálu. No, když někoho tahají fakt za ocas. Jo, ty tady stavíš, dobré. Jsem si slyšela, že se rozbíjí, víš, spajky. Jo, já jsem to potřeba oddělat, protože jsem se málem o ně napíchla. Já, ale konečně nám dorostly stromy. No, jako já jsem mi tam trošičku polikvidovala, takže už jsou tam zasazený nový. No, ale že konečně dorostly, víš, předtím byly takové ty malé. Teď už by měly být na full, no. Ano. Pravdu díš. Tak, já si postavím. Já potřebuji hlavně to dřevo, protože si mám udělat ten ochos na to běhání kolem dokola, tak na ten počet té ohrady budu potřebovat tak tisícovku dřeva. Takže já jdu ještě kopat. Já bych řekla, že můžete běhat potom, ne? Nebo chcete tam ještě jednu řadu dát? No, jakože dovnitř, víš, jako. Jo, takhle. Jako takový ochos. Tam jde spíš o to, že... já znám svět lidí a oni když poběží dva vedle sebe, nebo... Tam někdo stojí na střeše. nebo poběží prostě dva. Jo. Myslíš, že to tam stojí, jo? Tak se tady, tam ráně na tom úzkém prostoru nemá jak sobě vyhnout, že jo? A my bychom se určitě i zabili, jako. My jsme toho všeho schopni. Akorát nemám vodu, tyjo. Potřeba bych vodu. Taky nemám vodu. No, to jsme na tom divný stejně.
A si myslím, že to jsme opravdu na tom všichni úplně stejně, no. A jediný, já jediný, co si schovávám, tak je ten ukažnuček, jo, a ten nikomu nedám. Ještě tam, jestli ještě tam je. Zombie medvěd. Ten můj. Kde? Nie pri vás, tam, kde jsem já. Ježíš, ty vole, tak kam lézeš? A má ty vole, ty jsi 4 kilometry od nás, vole. Hele, za chvilku začíná BMko a ty běháš 2 kilometry daleko. Jsi dobrý šílenec. Počkej, keď je červená lepka, tak je červená, ale keď je oranžová, to znamená polovička, alebo jako? Oranžová ti udává oblast, celou tu oblast. Červená ti dává budovu. Takže keď jsou dvě červené a dvě oranžové přitom, tak to je brané jako... Oblast, k tomu. To znamená, že to, co máš do 100 metrů od sebe a uslyší to hluk, tak se ti to tam se běhne do zad. Jo, ty jsi v tom spálenem, no. No, však ať si tam užívá. Tak. Jedem. Musíme valit do velkým. Takže chceš klasickou kostku. No, jasně, mám nějaký... Nebo teďkom, ty wooden. Vyrábím teď ty klasické bullet bloky a teď jich vyrábím 422. Dobré, takže mám vevnitř kolem dokola dělat kostky. Mm-hmm. Počkej, jo. A já ještě budu muset teda dělat ty spajky. Prostě jim udělat takovou jakoby vyhybací trasu, no. Když poběžou dva potom, tak ať se tam nezhazujou do těch spajků dolů. A nějaký schody k tomu, aby tam mohli na to vylézt. Tak, tam zpět. Jasný. Sázet budu potom, protože si myslím, že to teď v tuhle chvíli, nevím, jestli má smysl. Ne. Ať se nezdržuju. Radši jo, radši to zasadím na všechno. Ty kráso, to už jede. Vyrátilo mi to fenu, že? No, o to by nešlo, hele, ty dva sloty jsou nic, ale... tam jde spíš o to, jako jestli mi to nebude zdržovat jako časově, víš? Protože to musíš najít to místo, kde to můžeš postavit. Ono to nejde úplně všude. No, teď ti tady bliká červený čtvereček, že jo? Že to tam prostě nejde. Musí to mít určitý... rozestupy. No. Jo. Já potřebuju vodu. Ajajaj, zase v červeném. Já taky. Au. To bolelo. Empty. Dobrou stenku. Taky díkají dobrou, jo, staničku. A hezky se vyspínkej. Jinak to ne, what the fuck? Ach jo. Takže vodu. To tady by mi řekla moje mátě, tak... Nevím, no. Z principu bych se sebrala, šlo by do prdele. Žadnou. Tak ty máš tu výhodu, že jsi dospěla, on je malej. No já vím, ale jako prakticky, jako celkově, to jako tohle na mě... Já nerozuměla, co říkala, takže... Tohle na mě mohla mátě zkoušet, jako že když jsem byla malá, jako... Nějaký takovýhle věce. Jsem se otočila na podpadku, šla jsem pryč, absolutní ignor. Dobré. My nemáme žádnou vodu. Ano, nemáme standí. My všichni víme. Všichni umíráme žizní, nejsi sám. Zatím jediný vlastně umírat nebudu, protože mám jediný ještě ten ukazník. Co se schovávám. Nadělejte aspoň jednu. No, když to očima, třeba to urychlí, to ten dů kolektor. Hele, já do toho čůrám, jo, tak ticho. Dobrt, ale já se nemůžu smát u něj.
Pinky, seš, už stojíš na tom, jasně, stojíš po celém, nazdar. Dobar, thank you. Čus, nemáš dřevo? No, jsem, čekám. Krásná práce, děkuji velice. Já ti taky vyrábím něco, já taky vyrábím 200 kostek, ale ještě tak 3 minuty vydrž. Se mi dodělá ten kobl z toho. Jak se dělá předtím. Tohle se mi úplně jako nelíbí, to je už 8. Nejsi sám. A já to ještě dodělávám spajky druhou řadou, jakože do vejšky. No tak náhodou je blbec, že jo. Já se domluvím, jestli jsou ještě nějaké náboje hotové. Jo, dala jsem dělat. Bylo jich tam asi 70, když jsem tam byl já, ale žádný jsem se nevzal. Zatím. To taky by se mi bylo nějaký hodil. Kolik ty 7? Jo, ty 760 jsem tam dělal. Dobrý, Lucinka to tady vzal z druhé strany, krásná práce, ty vole. Máme to kompletně celý, Luci. Jo, snažíme se udělat schody. Mhm. Až tu 95 nábojů, jo. A 10 spajků máme do forty. Mhm. To je krásná práce, moc pěkný. Jo, dali jste spajky aj před dvere? Myslíš před tu bránu tam, jo? Před tu velkou bránu ano, před tady tu malou bránu to moc necpem, protože... Budeme stát a většinou to hlídat, no. Reálně ta brána má 2000 nebo kolik, nebo 5000. Jsem ji dala do kovu, takže je v pohodě. Mm-hmm. A říkám, nejhorším tady může stát prostě jeden člověk, který to trošku pokavruje. To je tak celý. A já budu na vrchu, na střeše. Pojď jenom dovnitř, šup. Takže tím pádem. Vyhraj sa dveře. Dělej. Ta voda bude za chvilku. Prdele, zase jsem spadla. Hele, hlavně nesmíš padat na tu stranu, kde jsou ty spajky. Ne, já si vždycky hodím kostku a ona se tam nehodí a posunu se a spadu do díly, že? Jen dnu, tam dnu. A jak se pije z toho kolektoru? Nějak, to musíš vlézt dovnitř a pokud je tam tohle, ta flaška s vodou, ne, tak... Ale jakože tam můžeš prohledat, tak tam je tam flaška z vody a můžeš ji vypít. Používáte někdo broku? Já mám šestkovou. Šestkovou brokovou. Au! Jo. Počkej mi kostky. Tak jestli dojdeš ke mně, tak já ti hodím 67 shotgun nábojů. Jsem teď vevnitř, děláme s Lucou ochoze. Myslím, že by tam měla být potom ještě 150 nábojů v bedně. Do shotguny. Jo. Aha. Obíhám, počkej. 53, to mi stačí. Počkat. Já si neopravím pušku. To mi ani neříkej z prdele. Iron short iron pipe. A je dobrý, to na vylezení stačí nahoru, ne? Prvky jsou u Luci, kde jsou... Prvky. Nějaký potřebuješ? Záru. Iron pipe potřebuje. Prvky potřebuje. Vedně u mě vzadu. Já to potom přepíšu. Jsou... Uprostřed nahoře. Děkuju. No jinak prakticky, když se vezmete do ruky kostku, tak vidíte, kde má dosah ta kostka, která je plejsnutá vevnitř, protože když je to zelený, tak to tohle. Takže přesně v tomhle tom místě za bazénem, jak končí bazén, tak tady už není pozemek. Tady není nějaká riflovka na dálku? Já mám. Má standa akorát. Benny pušku zatím nemá. A já jdu na střechu. Tak já budu chodit za sekerou. Já ti můžu, udělat jedničkovou, já nemám v dlouhých baraních nemám to no. A nebo ti můžu udělat machine gun dvojkovou. Dal jsem vám tam nějaké náboje, já běžím, ahoj. Ale... Jasně, čau, kuramiku. Prv teda nějaký 762 zatím, půlku jsem si vzal, takže mám nějaký
nábou CCA. Tak, rychle to tady do... Starvary, já běžím za tebou, jdu ti dát nějaký kostky. Vezmu tady tohle a seč, ale... to chce na... Vzadu, jaké zahrada? Krána na druhé straně baráku, aha. Ty, já jsem od někoho vzal nějaký... součástky, ale nevím, odkud jsem tam vzal. Aha, dřevo potřebuji ještě. Tak to hoď na zem, já si to uklidím. Já jsem asi místo Ečka dal Erko. A klasika, to co mi taky, to co mi taky jde. Ale když máš... Zase jsi dole, aha. Můžu mu, ať si to zabral. Dobré, v pohodě, já jdu nahoru. Ty. Děkuji. Děkuji. Já jdu hned nahoru, já to jenom tady propojuju. Jo, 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 dobrý. Aby tady byl nějaký běhací parametr a plus schody, ať máte po čem vybíhat nahoru. Nějaký trošku funkční. Jak nás všechny znám, budem s tou házet hubu stejně, takže... To je dvojková shotgun, můžu si vzít? Jo, vem, to tam je navíc. Ber to... Měli by tam být někde i tam, jak se díváš, na buje. Myslím, že byli ve druhé bedně, nebo tam někde. A nějaké repairky, to je ten červený? Tady ta se opravuje trubkou. Tady to jsou salamistický zbraně, to jste ještě železný ano, to krátky. Jsou skrapkovky a to se opravují jenom trubkama. A tak. Jedinou zbraň, která se, jediný dvě věci, to se můžu opravovat těma. Back. Repairky tam má, tak mám železný kladivo českový mi padlo. To mě a... u sebe. Beretu mám. Já jsem našel i tu dvojkovou rifle. Na dálku. No. Tato jsem si vzal taky. Na dálku. Jestli tam něco je, tak co ta, jestli tam jsou nějaké zbraně, tak si je vem. My většinou máme zbraně už svoje u sebe, že? Já mám, teď jsem našel dvě dvojkovy. Takže mi to stačí. Takže co je navíc a je to tam, v bedně, tak si to klidně vem. Tak válí. Dobré, já jsem tady na svém fleku už. Vary víš, že na dálku umím střílet, takže... Kdo je tady pode mnou? My jsme se o tom už bavili tady. To jsem já, ale Staníku. Ale na, do ty rifle nemám náboje, no. Že, do ty rifle nemáš... Ve forčce, tam jich je asi 80 teďka, tak se vám... A dalších... Já bych je musela udělat. A dalších 77 jich je tady hozených v... Vůbec ne, hele, já je vezmu z celý a hodím je rovnou Pinky mu. Pinky, stůj. Tady teď máš. Teď jsem si to vzal z toho. Dobrý, takže já budu na dálku. Jo. To vypadá to tak. To šlo, to jsem udělala. Víc toho nemám, no. Já se vyhážu hele, z věcí. Jako dobrý, jako Luco, jako který... Bolocná vůč udělat za takovou jako reálně krátkou dobu. Přesně. Ale jako nemůžem chtít zázraky. Já si tady do bedny s materiálem na stavbu vyhážu část svojí výbavy, ať to sebou netahám jak ocas. A nechám si u sebe jenom zbraně v inventáři. Tak mi to potom nerozeberte. Okay. Já to hážu jenom do bordel čestky, takže. Já mám celou dobu ty vole světlo, jo. Na to běho vyndej, ty. A ty vole, ty dva servery, ty vole dělají svít, jo. Jo, to mě vykládá, já furt nevím, na kterém jsou, takže. Já se v tom taky ztratím. No ne, tak tady jsem větší salamista, ale třeba na tamtom, tak nemám světlo jakoby na helmě, že jo. No právě, že tam mám, no. No a já zase tady ho mám, ale tam ho nemám, jo. Tam ho mám docela na zbraní. Tak, ještě 15 minutek a je to. Co ty furt chodíš a špejdíš? 10 minuty, tak. Já jsem se zase... Ty vole, já se dostanu zase. Já dneska toho Pinkyho skoro neslyším. Já hledám cestu ven někud, má už jsem se to našel. Vola, ty zmetěný jsi z toho, jo? Já budu tady hezky na střeše. Já se celky dostanu na střechu, nebo tam někam, ale... No tak tady je na balkon? Jo. Ne, tady, už jsem to našel. Po pravé straně mám Lucu, takže já budu tady na kraji. Dobrý, tak tady mám po levé straně, takže já jsem pod pandou vlastně, jde na chytce toho, jde na chytce baráku, tak já jsem pod ním. Jo. Tam mě vidí, takže to je v pohodě.
Tak, já se podívám, kde kdo jste, tamhle je jeden. Já jsem na jihu, já se koukám na jih a east, east a jih. Kdo teď kam šel po schodech nahoru? Já, Pinky je tady, tamhle je další, tamhle je spoda. Jsem já tady. Jasně. Lily je u bazénu. Já jsem u bazénu. A já si beru tady tuhle. Bránu. Kde budou monstra, kde budou zombáši, řvaté? No, tak. Přesně. Ale by to mělo být. Vary... Začíná noc. Zruším tu střechu a udělám si tady na dvě kostky široké. Ale tak odluci začínají chodit. Odluci začínají chodit. Už od tebe, máš je u sebe, hele. No a já je mám i z druhé strany, to je blbý, já mám na dvou rohách. Dobré, no. Tak já tady běžím. Já mám i tady. Tady se mnou. Čo? Jsi nerdý, tvo. A co vezmu zatím tohle? Jo, tak já se vracím zpátky k sobě. Tak jinkáš tou hlavou, to že tě netrefím, že? Aha. Jakmile je tam, tak já ho nevidím. My už je máme v baráku. Jak to? Au! Já bych řekl, že se tam spíš spavnujou, hele. Spavnul se tady u mě, ty týpe, kole. Normálně mě blátil za zádu, ty vole. Parkant jeden. Mě je hnusný. A co jsi říkal, proč Var jde do baráku? Jo, pardon, já jsem měl zařvat, ale já jsem mi viděla, jak tady lezou. A ne, v pohodě, to mi nevadí, ale že on mě mlátil ze zádu, to jsem nečekal, že jo. To je zrovna zazad, tomu jako úplně nečekal do zombíka. Já se snažím tady vám všechny nějak. Tak, jedem. Ale nestíhám prostě běhat na všechny strany. Hodně. Hej, to byla ta moje. Tak sasky masakem motorovou pilou. Ale baťůžek. No už tady mám aspoň tři. A tady taky mám jeden, no. To zatím teda nemám moc štěstí, no mě teda moc nepadají. Se jdu podívat k té bráně tady, protože jsem je tu viděla. Prepernou. Tady ten umřel. Obíhám. Dvo. Vík mrtvej. Jeden dobrý. Tady jsou Vary dva, už jeden. Tady je taky mrtvé, dobré. Mrtvej. Jasný, beru. Tal. Vystřikne si nějaké. Hlede. Ale. Hlede ta. Mečnice. Noha dole. Mrtvej. Na hlava. S kontrolem se záda. Já tě sedím, mám na tebe Vary, takže. Zeli, jak to vypadá u něho? Dobrý, já to tady kropím. Jsi odklíčená, jo? Teď se mi... Jo, koukám. Jsou náboje. Dobrý. Hej, kam to lezeš, frajere, jo? Já tě vidím. Já se tady mezi mě zase takticky proběhnu. Kde jseš? My už tady máme hodně. Nevýhoda tady to ochozuje, že já nevidím hnedka za to. Tady docházela náboje. Jež? Aj. Kdyby něco tak... Zase sakra, ty jo. Tady? Jak to vypadá tady? Kdo zase tam běhá dole? Já jsem tu teď skočila. Au, to mě mlátí za záru. Špatně. To je jakej sprit. Další? Vidně. Ah, sakra. Ona se zrovna rozpřáhne. Lehni.
Já nemám moc silný. Vůbec nepadá, jo. Do hlavy. A já nic neudělá. A proto. Je, to byla asi ty, co? Kačo, ti tam nahoru, zelí, bacha. No. Ne? To na druhé straně. Kde to tady proběhnu? Co na to? Ještě jdeš? Dík? Jo, jo. Toho jsem si všimnul. Týpek se jako pořád ještě postavil, to dostal dvě kulky do hlavy, tyjo. Vole, jakže, prosím, že? Popsal jin? Kde? Dal program, tyjo. A, ale tady je u mě. Kra tady, tyjo, ten. Tohle. A tady mám, tyjo, týčka, tyjo, s flanelkou, tyjo. Prdele, čokl. Au, co mě mlátí? Kurka, jdete? Bacha, za tebou, za tebou. A to vidím z boku. A oni tady v schodě, já už to vidím. Už to vidím. Jo, mám vůbec položený spacák. Oni fachy autogram všichni, ty vole. No jo. Tohle čokl, jo. Holy shit. Vybíraj, vybíraj. Ale dobrý, mám postanu. Mrtvej. Ale já jdu tady. Mrtvej. Mrtvej. Sakra. Běžím. Super. Do prtele. Ona se zrovna dělej, dělej. Naklonila. Jako vážně? To tě jako netrefí. Za sebe, kluci! Dobrý. Dobrý, dobrý, dobrý. Vidíme pár dní. A zase, za sebe. Ať já vás mám v jedný lajně. Dobrý, dobrý, dobrý. Dobrý. Kavroj si 10. hodinu. Pinky, 10. hodina, jo? Vole, tady je. A chvíli vyběh ven, vole. Víc jako řekl, že... Já to nemám že... vše byty. No. Ale, hele, ani taky. Hej, nekoukej, kdo střílí s tebou. Už jdu na help. A nespavnuje se jich nějak fakt moc, ty vole? Ne. Podle nás, no. Každý má, já nevím, 8 nebo kolik? Myslím, že 4. U mě dogo, vole. Když mi to necháš na tu brokovnici, aby stáli v řadě za sebou, jsem schopná sejmout 3 za raz. Já ale... to beru taky na brokovnicu, hnedka za tebou. Mm-hmm. Na výstřel, teď ty. Tak dobrý, máme asi svoji stranu čistou. Vedle. Prozatím. U nás, no. Jdem na druhou stranu covernout. Já potom proběhnu pitlíky, jo, s brýlema. Pojď, já to vybírám po cestě ještě některý. Jdou od bazénu, jdou. Behní. Možná mám nábor, jo. Sakra. Tam je díra ve zdi? To možný. Pomladě je to tady. Ještě tam je jeden, už tam pro... jdou od... Oni možná rozbili asi bránu, ne? To vypadá, ne, že tady ne, jde nevím, strašně hodně. Přijel jsem to tam, ale tam byli v kavru, no, tam nikdo nebyl. Takže to... Kurňa. Pojď, hnedka už se to jdu vybrat. Nemusíš si vybírat, když umřeš. Tak já tam mám pistole všechno, že jo? Zůstává u tebe. Aha, já jsem zvyklý z jiných serverů, takže... se mluvám. Já aspoň nemám žízeň. Mám poslední 4 náboje, ty. Bazen čistý. Tady to ještě aspoň 4. No, já to střílím na hodně velkou dálku, ale... Já vím, kde to mám bude, tak já jdu na Amílíčko, no, to se dá dělat. Oh, bitches. Na co potřebuješ náboje, do broky? Ne,
7,62 na, tady máš 32. Ok, nemůžu, au. Dobrý, běžím. Teda, lékárný psuch, pozor. Já mám nějaký, jak chceš. Ten, kde je Vary hodila. Prý. Kurva. Dej to. To je větší zábava, když mezi nima člověk musí běhat. Kde? Kdyby to bylo zapnutý, tak jsem tě ale vystřelila hlavu, ty jo. Mhm, neboj. A, tak má bolem. Co to? Dva jednou ranou, krásná práce. Na prdele jsem se netrfila, on se si tady pro ty dva. Aleš je za sebe. Dobré, oblíkám brýle a... Je náboje nějaký super. Oběhnout pitliky. To už je všechno. Prostě vybíráme, nám je to úplně boost, ty vole. Se potřebujeme ty. Přehazujeme prekáru. Že ty můžeš tít pomít tím slutu, ale prostě na to není fakt čas. Mm-hmm. Já když nějaké ujdi, já to automaticky beru, takže. Říš ty vole, mě to nábor. To despavne, nebo. Tohle už vypadá jako na konec. Tak tohle bylo luxus teda, jako nebudu hlát. Tohle bylo jako stylový. Jak jsme oba dva do té hlavy jdu, jako do ní. Jsme na krásnou kuchali, no. Je někdo? Je tady. Jdeme tady. Za vama jeden, přebijím. Dorážečka. Obcházím z druhé strany. Ale aspoň, no. Že mám žízeň. No. Mám žízeň a mám hlad a mám všechno. Také, mám žízeň, hlad a úplně všechno. Ale ještě jsem tak na přetíně, dejme tomu, takže jako ještě. Dobrý, já bych řekla, že máme po... vypadá ještě, to. Ne, počkej, protože... ještě tady jdou. Jo, ještě tady je. You are dehydrated. Something. Jo, to mám taky. Oranžový a pitíčko mám tak na 3 cm. No, to už je už možná ani to ne. Už mi to napsal, že jsem dehydrovaný, takže mám tak 30, no. Kde jste? Já když oběhnu ten barák, ty vole, tak je zítra, ty vole. Už jsem ho oběhla, teď jsem se doběhla zpátky sem. Ale protože já nemám staminu, že jo, já tady běžím, vole, jako kokot, ty vole. Kde jsi? To je dobrý, teďka jsem... Já jsem brány, jak jsem oběhla no. To, tak jsem zvedla pití, víš, tak ti ho dám. Ne, dobrý, nepotřebuju, v pohodě. Já tu nechci, máš, čuka. Mě labužnice. Já jsem si nechala jedno kafe. No. Dobrý, teď najednou koukám, že jsem někde získal repký, takže dobrý. Tady se pak dá hodit. Já bych řekla, už dobrý asi, ne? No, vypadá to. Hudba, ale... Hele, máte u sebe někdo kudlu? Jo, mám kudlu. Jste schopni někdo ke mně doběhnout? Počkej, zjistím, kde seš, tady seš. Zelený puntěk na mapě. No, hrobar máme. Máme právě položený claim block, ale my na ně barák máme... ten barák je za první velký i s tím pozemkem, proto se nám rozpavenujou vevnitř. A za druhý na tom claim blocku si teďko můžeš nastavovat, jak to bude veliký, jaký pozemek to, nebo jakou část to bude ochraňovat. A já mám pocit, že tam máme úplně ten default, to nejzákladnější, takže tam prostě jakože nějaký pomyslný tenhle je, ale já se dostanu do baráku. Já to zapnu, i když já vlastně to nezapnu, myslím. Můžu zapnout jenom ten, co tu položil, že? Mhm.
Dobre, ještě proběhnu vnitřek, jestli tady někde není nějaký pitlík, ale myslím, že tady nepadl žádný, nebo ten, co jsem, co padl, ten jsem zvedla. Žádný. A řekla bych, že se tu spawnovali, protože brána je full. Jo, tady vem se, že my máme vevnitř položený climb block. A v tomhle místě nám končí. Oni to nerozbili, oni jenom přeběhli přes tu, jo. Oni jak byli na sobě nastakovaní tady v tom bodě, tady u toho bazénu, když byli na sobě nastakovaní, tak oni asi to přeskočili díky tomu, víš, jak oni stojí na sobě. To on totiž přišel odsaď, víš, já myslím, že oni se tady spawnuli spíš. On přišel spoza tady těch brohů. Hora. A Korone, udělej nic tím blokům. Tady je to jeden, až jeden teďka, sem. Já to teďka opravuju, je to v pohodě. Tady je to celý. Tam, když podržíš Ečko, tak by tam mělo být... Ale tady už to není. Jo? Aby měla být kostka zapnout. Tady vlastně... Tady, tímhle prostorem to vlastně končí. No a v ten moment tady v tom pruhu se jim ty zombici prostě respamujou. Vlastně, oni chodili přesně tady odsaď, tady jak teďka stojíš, tak cca ano. Prostě tohle, protože tady ten climb block končí, že jo? Tady vlastně, tak. No. Takovýhle štverec. Aspoň, hele, kdo má žízeň, tak vidí u kolektorech jsou nějaký vody. Myslím, že jsme to zvládli na jedničku, hele. Já to teď ukazuju na chat, protože jako... Venku jim to neukážu, kam to sahá, že jo? Takhle jim to kde můžu to ukázat. Já vím, ale musela bych potom ven. No. Takhle jim to ukážu jednoduše, protože ono, když je to klejmnutý, tak ti ta kostka tady svítí zeleně a když to není klejmnutý, tak ti svítí bílé. No, tak jo. Takže prostě tady to klejmnutý je a tady už to klejmnutý není. No. A to, tady vodu, to znamená, vodu, že... Od tohohleho prostoru sem se nám prostě můžou respamovat náhodně zombici. Ta kostka tam prostě nedosáhne. Ej, ale tak to nevadí, to se dá přežít, ano. Ale jenom jsem to jako trošku nečekal, jakoby jak si hned pro mě došel parchan. Jako já si myslím, já jsem se snažil nás jako... Tím, že jsou tady další čtyři kejmkl bloky, že by se to asi teoreticky dalo jakože pokavrovat tím, že bych jeden ten claim blok narvala někde tady. Ale nevím, jestli když ty to položí, jestli se nezruší ten, co máš položený už. A hlavně ono zelí s tou pipe. Pipekanou se docela blbě. Okay. Je to základní šitelo. Jo, tak se dívej. Jo, a ne. Ten land climb ten už není, ten je inaktiv, už není aktivní, jo? Jo, takže je rozbitý. To... Podívejte se, jak je to velký. Ráně ten barák je prostě na to obrovský. Už se ten, co byl tady, už nefakčí. Jo, já jsem teď klejmla v garáži druhý. Prostě reálně v tom velkém baráku to nemám kam dát, aby mi to sahalo a obtáhlo prostě celý ten pozemek. To by si musela to jenom jakoby o to, to bys to musela opravit. Ty to dáváš do toho? Bys to musela teda, zvednout v nastavení teda, mám teda, teda do koblu. Jo, tam by se to všechno muselo přenastavit potom na server a já si myslím, že tím, že my potom budeme mít od července ten velký normální, tak tam se to dá všechno potom později doupravit, jo. Já jenom tak, prostě stejně. Takže toto je fakt jenom zkouška, že to jako zkoušíme, jak to funguje, jak ty mechaniky jsou, jakým způsobem budeme hrát. Je v plánu ta verze, že se udělají týmy, které nebudou v Alianci. Bude tam probíhat normálně obchodace mezi těma týmama. A prostě každý ten tým se zaměří na něco a bude prostě s ostatníma týmama obchodovat. Přes takový ty automaty, které se dají postavit. Takže jestli Luca tady bude s náma taky, což si myslím, že doufám, že ano, tak by mohla být třeba se Standíkem.
v týmu, ještě někoho si vzít k sobě. Jo, pak bude další tým, to může být třeba z brácha tam bude, tak si vezme k sobě další dva lidi. Jo. Budu říkat, tady ten roh, jakoby... Jako dá se to naštasovat takhle, jakože třeba to dáme na 12 lidí, jo, že tady budou 4 týmy po 3 lidí a dáme tu 10káčkovou mapu, tu obrovskou. To na západním rohu u bazénu, tak jako vymlátili jednu díru. Jako. Já jsem říkala, že tam jednu kuskově to... Já už jsem to opravil ve tebe, že jako dobrý, no. Jo. Tak, já se jdu do své bedny. Vyblit. No, já jdu zpátky pro věci. A jdu přinést žrádlo, co mi popadalo, konzervy a takové. Teď už jsem to, že jsem je uklidila, no. Jdu na to, no. Ale díky bože za to, že z těch blbců padaly ty aspoň nějaký nápoje, z těch pětníků. Reálně člověk mohl aspoň ještě střílet chvíle. Já jich mám ještě docela dost. Tak, hele, Stando, ale tou jednou puškou si vystřelil za blbc, většinou reálně. Hmm. Ale jako já tím samíkem jsem jako měl větší kadenci. Hele, jak mám ještě 164 jo, těch nábojů. A já jsem o to přišel docela rychle. Co tady mám? Mám nějaký medicamenty teda? Tak to plácem celý. Proto já chci mít potom ty lepší. Možná malá lékárka bude stačit. Tak, co tady udělat? Dobře, kam je zmizla moje šestková sekera? Já mám trojkovou, na mě to nehodí. S upgradeama. A já mám svoji. A nic? Já mám. Pro jednou to není cena. Já mám šestkovou kamenou. Právě jsem měla šestkovou kamenou a měla jsem v něm hozený mod. A ne, já mám trojkovou, trojková mi spadla, takže... No to je jedno, mám je v invu. Už jsem si vzala tady jinou. Já jsem našel pětkovou, šestkovou, jestli chceš. Ne, dobrý, v pohodě. A jsem si vzala. Tady jsou náboje, takže... Já mám 20 molčáků, ty vole, já je nepoužiju. Klasika, jo. Ach jo, ty jo, já jsem zdebila. Taková tma, že nic nevidím. Tak, berušky broučci, jakmile se trochu vyhrabeme teďkom tady z tohohleho, co jsme. Pravděpodobně mám asi mapu, nebo ne, pravděpodobně mám mapu a pravděpodobně asi bude fungovat pro víc lidiček na výběr. Netuším, zjistíme. A pěkně bychom si to šli povyzvedat. Jo. Protože jestli to funguje pro všechny lidi, jakože co jsou ve skupině, tak reálně bychom z toho nemohli vytáhat hodně zajímavý věci. Jako můžu tu kamennou sekeru, pětkovou, šestkovej pipe machine gun, děkuju. Já si povedu pár věcí, nebude vám to vadit. Hm? Tak. Upgradeu z jedničky. Odklizeno. Tady knížku. Můžeš zali? Tady má Pinky kuchařinu. Jo, já asi. Tady máš taky pušku. Nějak plus minus. Přežiju, vypiju čaj. Aspoň brokádu a tu rifle na dálku. Jo, aspoň nejsem úplně na suchu. Aspoň můžu přebít. Kolik máme? No, máme to od sebe 666 metrů. Ty vole, proč já mám dneska takový štěstí na ty čísla? Já nevím, ale jako nice. Ale nám se myslím nic nerešlo. Neukázalo, jo? Vary můžu? No, povídej, přeháňaj. No. Děkuji, super. A ještě mám toto. Ne... Asi potom hoďte kam chcete. Do truby. Já jsem ještě... Vím železo, jo. Vážení, nice. Jsou tam... Tři knížičky tam máš. Tak, dobře. Když se vám to neukazuje... Kdo teda chtělo, jestli by někdo dokázal něco uvařit?
A do, jak jsou ty čtyři bedny vedle sebe, já jsem tam dal pětkovou, šestkovou kamennou sekeru. Já jsem si vzal tu pětkovou, děkuju. Tak, ne, já se to tady proběhnou kousek vedle. Jdu to tady pozbírat. Já jdu hledat. No, to bylo z toho lootu, co jsem tam nazbíral. Ty. Mě zase popadlo hromada těch. Hromada lékařských věcí. Je. No a mě hromada, plechovek, takže jsem je hodila zrovna do bedny. Plechovky mi taky napadaly, dokonce chili con carne, který jsme ani neměli. Jo. Jakoby. Použij. Asi to hodně jenom jedno. No. Kolem ta variza zdrhla. Ty vole, Já jsem unavený, že Já divím, že jsem toho Blood Moonu neucnul. Já za chvilku přijdu zpátky, já jdu vyzvednout poklad, protože ho vidím jenom já. Tak. No, poklad vidíš jenom dát ty brýle. No. To je... Ne, poklad vidí jenom ten, co si to přečte, no. To je... Žel bohužel, no. To je škoda docela. Někdy opadaly dvě mapy, no. Je, no, neuděláš nic, no. Tentokrát spadla jenom jedna, no. Mě se líbí, jak tady mají všichni ty jména, vole, já tam mám prostě to svý, ty vole. Ještě 300 metrů a budu u ní. Hele, kdo bude mít hyperaktivní, oběhejte kolem baráku a pomlaťte hady a laně. Vím, že byl i hadí? Ano. No ale já nemám nůž. A jo. Pinky. Jestli budeš chodit se mnou, tak můžem. A nevím, kde jsi teda. Já ti ho hodím tady. Nebo počkat. Tak já jdu tady někam. Dík. Jo, já jsem... Ale dovažuju, proč tu hraje ta hudba? To by měla skončit, ne? Furt až jí. Až ve 4 hodiny. Jde ráno až. No, právě to, že mi vždycky přestala hrát, když došel poslední zombie. Já to mám stlomený, takže já ji jakože reálně neslyším. Mě už nehraje od jako kvěče, no. Je furt takové, že jako... Tak mohlo se mi to bugnout, jako nic nevyklihlo. Já jsem taky jaký specialista na bugy, jo. Já v každý hře taky vždycky nějaký bug najdu, jo. To je jak Frank, jo. Ale to je sranda, vole, já nemůžu najít žádnou tu... Tenku, žádnou crnku, žádnýho hada, tyho, nikde nic. Jo, taky to hledám, neboj. Ani tak to bylo. Pozor se, zámec to. Pak by byla druhá varianta udělat výlet do ledové. Naháknout se hadrama a jít povražit nějaký medvědy a pumy. A vlky. Protože ty už tady do těch map ráně jakože nechodijou, jo, ty už jsou jenom... Nevím, jestli medvěda jako jsme schopni zabít, jo. Jo, brokovnicama, jo. Jo. Jo, když budou dva na brokovnice, jeden to bude snipit z dálky sniperkou, tak to dám, v pohodě. Jo. Já fakt mám mrtvý les, jo. Je to vykládá, ani zombík tady není, jo. Takže uvažuju tím, že ten moonjet se prostě asi nespawnují, hele. I když myslím, že jsem potkala slepicu. Vždyť jsem zastřelila jelena. Ty zabila srnku. To jelena, to už je jedno. Teď jsem zastřelila dalšího. Já jsem ho vylutil, ale jako u nás, tyhle, já jsem jakoby na sever, jsem čel. A jako kulový, já jsem jako kulový. To bude nic. A pozor, co to bylo? A ušak. Ušáky můžete to taky. Tak to jo, ale... Vy jste viděli, co jsem právě... Jakoby... Dávo! Ušák. Normálně jako byl... Jakoby stál, tak natáhnu. Luk. Ušák. No, a normálně z ničeho nic, jak ten šíp letěl, tak on vyskočil. Až jim ho proletěl. Hele, já jsem lutovala v městě, vesele jsem si tam chodila, přišla jsem k baráku a na židli seděl králík. Když jsem se tam o hodinu později zvracela, ten králík pořád seděl na židli. Ale už mi skončila hudba. Už skončila hudba. Ano, tak mě už po hudbemka nejde hudba.
Nějaký ne. Ale mám pocit, že teď někdo někoho zabil. To byl poslední zombík. No, já jsem zabil teďka zombíka. To je kokot malý, já jsem se ho teď lekla. Jdete se na toho blbouna. Co něco třepe? Tamhle stojí teďkom. On se prostě tady stoupne a čumí mi do ksechtu, jak tady kopu. Co máš, králíka nebo co? Jo, no, ne, přišel králík a čuměl do díry, co tady kopu za díru. Jak se dívám na tom telefonu, tak to nevidím, víš? To mám strašně tmavé. Ne, ale to je fakt jako oprůst, ale v tomhle se fakt nic není. Tady vůbec, ale... Našel jsem krát dvě vajíčka. Já jednoho ušáka jsem zabil, jo. Já krát jednoho zombíka. No, díky tomu mi skončila tady se ta hudba, on to asi někde bugnul. To se nám jako na bejsku a když se tam někde bugnul. Pozor. Tak, ještě to tady trochu srovnáme. Tak, no. Počkej, kapsa mi to vlastně reálně stahuje celá ta díra. Takže bych měl spíš sem. A jdeme sem. Donesu zase klej, jo, protože tím, jak tady vykopávám tu díru. ETF? Co jako bylo, vole? Tyhle, ten jelen mě viděl snad na 2 kilometry, ty jo. To je v pořádku. Ne, ale on byl otočený prdelí ke mně, jo. Hluk a... Tohle, tak já nechápu, kam ty šípy lítají. Mířím nad něj, vole, nic se mě trefilo. Já jsem musel trochu počkat. Álo. Aby se mi domluvila trochu stamka. Já nemám taky famin. True and true. Žíznivé je hladové, no. Bych čekal, kurva. Tak, šup. Trošku stamky máme, takže můžeme chvilku kopat. Že by se to kolečko mohlo zmenšit. Zmenšuje se každý 9. kopnutí. Když jedeš do těch perků, tak se to pak urychluje. To je 7, 5 a 7. Dobrý, to znamená teďkom dolů. Musíme se spočkat. Zmčený. Půjde přijít ještě nějaké, Jovan. Vím, teď se tady promenádoval, ale tady jako nechtělo se mu, no. To jsem ho až úplně jako docela jako náhodou, že se zase jako vracel ke mně, nebo jako, no, přestal být vyplašený. Já jsem si kleknul, aby mě tolik neviděl. Pak jsem mu dal sneak damage za a půl násobek, tak půl plátu je jak lemr. Tak, ještě tady. To je taky problém, furt na něco koukat, nebo takhle jako. Jo, stahujeme se, dobře. Tak. Tady. Tady. Lebe as a, že by vajíčko nějaký. No. Já budu sbírat tento peřík, to bylo jsem udělal. Tak, chvilku zase máme tohle. Takhle. A tady. Dobrý. Jo. Takže jdem správným směrem. Já už ji vidím. Oh,
nějaký zvířátko ještě. A budeme doufat, že nám budou tři tyhle te stačit. Teď jsem chtěl jít zrovna k tobě, že tam máš hodně jelenů, ale... Nemám, jednoho jsem zabil. Jednoho jelena, jednoho ušáka. A všechny, co jsem zabil, že to bylo. Dobře. Tak. A hned se spawnují zombie ku mně, super, tyjo. Tak budem čudlat. Bylo lepší. Čekaj. Že by ti prasknul ten? Že by ti prasknuli ty? Trošku to urychlíme. Tak. A jedem. To je jelen, ty vole. Oh, to si ze mě děláš srandu. Jdi ode mě pryč. Smrtvej. Já ho slyším, jak tady někde šlape. Tak. Asi počkáme, jestli mi dobije trochu stamka do více, to tady neděláme po třech kouskách. Pak kliče mi došli. Takže. Ale to. Ale brácha je dobrý, člověče. Tě přišel o půl sedmé z práce domů a do tady byl vzhůru. To je, jo. A za hoďku je do práce. Ne, dneska mu končila směna. Dneska mu skončil koloběh a vlastně teď má dneska, zítra a pozítří má volno a pak jde na ráno. Pak má dvě ranní, jeden den volno a dvě noční. To má asi hrozný, to jak to má. Jo, ještě půl hodiny. Jsem se zrovnal nohou, ne? Jo, takhle. Jsem se šla nalít a zakopala jsem se pod zem a zjistila jsem, že nemám dřevo. To je tak, když jako vychodíš vždycky do dýmek a dáváš vždycky jenom to všechno sortní, co už tam je, jo, a pak najednou zjistíš, že nemáš nic, co chceš. Jo, no. Jako vážně. Jsem dodělala z posledního dřeva ty kostky, ne, a pak jsem na tak už nebyl čas natěžit nové. Ale jako víc, co je nejlepší, když tam potom člověk donde ve spichu, udělá mačk, že udělá místo jednoho tlačítka, udělá R-ko a udělá odlenka, celý batuch má prostě plnej. Jo. Ale co to může před chvilkou zjistila, že jsem tam vybral úplně všechno. Jo. Já jsem to naházal. Vybral bebu s těma, se skrapama. To úplně nasrávají. Ale já nevím, kde jsem to vzal, že jo? V tom průchodu, jak jdeš dozadu ke mně, tak v tebe mě hned pod houbama. No tak Ečko a Jarko je hnedka vedle sebe, no. Mm-hmm. A všimli jste si jedné věci. Obyvaj. A já teď nevím, ale jestli ten skill najdu. Já jsem se totiž všimla, že v jednom tom perku, který čteš těch 7 knížek, normálních, se mi objevilo slovo Tyrannosaurus. Ne. Já nám si teď nepamatuju, v kterým to bylo. Není to na druhé stránce? Tady. Urban Combat. Je to dvojka knížka. Oh, krav, Cigars a Local a Sexual Tyrannosaurus. No jasně, takže to potřebuji, abych vám mohla udělat cigara. Takže on tam je, ale je prostě ukrytej. Mm-hmm. Ve dvojce knížce Urban Combatu ve dvojce.
Takový base normálně, ne? To je docela brutál, ale jako... Jo, ale jako chápeš to, já jsem to jenom tak jakože prohlížela. Úplně náhodně jsem prostě chodila a říkám, to není možný. Ten Tyrannosaurus tady někde musí být daný, protože nebyl, to byl jako bestiální skill skrz stamenu dobíjení. A tak jsem prostě tak dlouho hledala, až jsem ho prostě tady našla v Urban Combatu, že daný do dvojky. Jasně, protože jsem si říkal, tyjo, tak jako kam zmizel, že prostě věc, kterou potřebuješ, když chceš kopat, nebo cokoliv. Prostě teďka kopneš třikrát a umíráš tvoje smrtného tichu. Přesně. Tak ten sexuál Tyrannosaurus je teď v Urban Combatu dvojce. Takže jako to se všichni poctivě, jako kdo to nandé, tak si to poctivě přende a když přečte a když jich bude mít víc těch knížek, třeba dvě, tak donese, ať si může číst další. Jasně no. Tak ať to máme všichni. Já tyhle knížky, když je neznám, tak se přečtu a pak už dávám do foroty. Tak, máme tam 20 stříbra, 125 nábojů do devítky, 144 762, 70 gunpowderů, 156 bullet typu, 85 chasingů, 10 shotgun shellů a 2 shotgun party. Pojď. Krásná práce. Pojď. Do domů. Pojď. Rada. Tak, počkáme, až dojdeš, jdu do obchodu. Prodat věci a koupím zase nějaké ty water polary. Mrknu, co bysme tak mohli prodat. Kolik chceš, že byste nepřišli? Jo, tady jsou prachy. Tam jsou prachy, myslím, že tam jsou nějaký ty starý. Na jo, předělání a možná tam bude nějaký stříbro. Tam tam měl u sebe nějaké zlato, říkal. Zlato nebo stříbro. Stříbro i nugget, myslím, že u sebe měl nějaký opravy. A pozor. Tak, já se vyprávím směrem k domovu. Sledgehammer, co to je? Lamp Racing. Ale učera sakra z těch, učera z těch ovčích jakoby konzervy konečně to vařit nebo pořád nedá? Z těch kočičích a psích? No. Z těch kočičích? Dnes dá, myslím, kočičích. Ne, ale, ne jako z kočičích, ale... Ale už prosím, dej mi prosím, že někam ten... Lampration, jestli se dá něco vyrobit. To jak je large beef, že jak je large beef ration. Z toho se dá, že jo. Lampration, jo, ale Chicken Ration je to, co se dá vyrobit to něco, nebo se to pořád jenom jí. Chicken soup, no. Jo, fejný, jo. To se pořád jako loket. Stamina, stamina, ty vole. No, vadí, tak to. Nebo kýdlu by se našlo, ale kýdlu. Jo, mám, jo, mám ten čaj. Teď se jenom zvedám. Tak počkám na Varinku, až přijde a zaběhne. Jasně, škrábu se, má málo staminky, takže chokud bude trvat. Dobře, že Sanda napsal, že jde AFKA, už neslyšela si, jak jsem mu říkala, že mi někam schovat to zlato. Jsem taky na chvíli AFK, protože... Běž se dopapat tu večeru. Ano, já se dopapat tady chipsy, to je moje večera. No, já jsem zjistila, že jsem se nechala... Luco, víš, jak jsem říkala, že mám té sírové tuc? No, tak já jsem je nechala na stole, přes noc mi kocou z toho oblízal veškerou sůl. Normálně to vytahal ven a oblízal to. Ještě, že to byl kocor, ale pes. Ten by to sežral, co? Pes by to sežral, ale kocor z toho jenom oblízal to slaný, no. Takže jsem měla takové namokvané, tak jsem je dojedla a říkám, ty seš blboun normálně. A on to rozkuchal po celém stole a prostě to volízal všechno. Tak. Nenechávejte před kočkama nic prostě někde trčet. Je to nebezpečný. Protože hajdaláci prostě všecko najdou po čochu.
kočičáci, jedni kočičí. Ale viděla jsem teďkom video, že kočka normálně kousala banán. Jo, to jsem taky myslím viděla. Držela si to předníma packama a nechtěla se toho pustit. Vokusovala to jak divá. A říkám, ty bogo, já když jsem dala našemu kucorovi čuchnu k banánovi, tak ten ohrnul písk. Jak kdyby řekl, pane bože, co se mě to pokoušíš nadspat. Ale víš to, takový ty vtipný ty ksichty, jak oni hážou ty kočky, ne, jako takový to blé. Jo, to se mi líbí, no, jak bym dala, že něco čuchlo, ne? Jo, ale když jim to nevoní, tak jako to jsou hrozný ksichty, co oni dokážou vytvořit. Já jsem vždycky u toho řechtám. On je takový správný pťunťa. Za jedna. Pojď, dostaneš lopatou. Ale nejkrásnější je, když spí. Protože on se vždycky smutá úplně do malinkatýho klubíčka. Kde jsi ty lopata? Tady jsem. Ne, já jsem, jak jsem to odkoukala na tebe, kde jdeš, tak jsem viděla screamerku, tady je. Jo, takhle. Jdeš ukázat, kde je tady doma, jo? Přesně. Ona totiž vlezla do lesa, ale jak je malinký, tak na ní vidět. Tak, tady máš 20 stříbra nad tím teda. A já jdu zbytek věci naházet do bedny s nábojema. Dobrý. Tady jsou party. Tady dala jsi jsou... mi to... Kam jsi mi to dala? Do bedny, kde jsou peníze. První bedna... Ta dřevěná vpravo, na zemi, v kuchyni. No já vím. Tam jsem dala 20 kusů stříbra. Do druhé. No říkám, tam jak šla, tak první bedna vpravo. Jo, první bedna vpravo, jasné. Já jsem přidala tady do té, čím jenom říkám, to je zhodně. Ach jo. Jo, a teďkom tady jim dám ten klej. Mají 2300 kleje. Vyhodím dobré. Tohle. A ten zbytek už patří sem. To není nic. To. Aha, já to ti budu blbá bedne. Co tady z toho frašku? Tady jim napsali, že je to zárohovaný. Od toho energiťáku. Tak, šu. A tady tenhle ten zbytek. Vyhodit. A... Masičku dáme tady pinky mu do bedničky. Ať může vařit. A vajíčka. Tak. Kosti do mé lékárenské. Jo. OK. Kolik je? 6 hodin 18. Moje kočka je ujeta na celer. Dobrý. Mi minule pes ukradl z koše, co jsem hodila, zelí pekingské listy. Pak to tam žral ještě uždí na banánu, mandarinkách, bramborech, to jak škrabe někdo brambory, to je ona masakr. Ona bude za tebou tak dlouho stát, dokud ji prostě ten brambor nedáš. Si ho odnese, lehne si do pelechu a tam už vykáne. To je jeblá, tyhle. No a my se kou, že moje kočka jako ta zásadně miluje, když koupím ty tuc. Tak mě jí ty, nebo olizuje ty slaninové a ty sírové. Když koupím mladou cibulku, tak mě začne ožužlávat vršky od té cibulky. Je mě schopná z řektviček likvidovat to zelený. A když jsem koupila ořechy vlašský, protože jsme potřebovali na ozdobu jako, ty půlky. Tak vlastně jsem musela koupit celý ty ořechy a kupovala jsem jenom ani i ve šlupce. A já jsem je nechala na stole, odešla jsem a když jsem se vrátila, tak jich asi půlka zmizla.
tak jsem hledala, kde jsou a nacházela jsem je všude možně. Některé byly v posteli, některé byly na židli, některé byly prostě pod koberců, čtyři jsem našla pod kanapem. On se vždycky vzal, chvilku si s ní pohrál, někam mu packou šoupl, všechny božužlal a jako veselé pokračoval v jízdě. A takhle se odnosil, než jsem přišla zpátky půlku ořechu. Pardon. Krade šunku, když se vydělává a krájí maso, tak je okamžitě packama opřený o stůl a nakukuje, který maso se krájí. Když zjistí, že je to kuřecí, tak začne natahovat packu. Tak natahuje packu. Když je to vepřový, tak se vybírá jenom kotletku. Žádný jiný maso nechce. Nic jiného mu neštimuje. Někomu jsem opravila kolo. To bylo asi standard. Dobrý, dalšímu jsem opravila kolo. Super, jdu pěšky. Jak to? No ne, já jsem si chtěla půjčit jedno kolo, všechny kola jsou zamčený a dva reparkity mi padly na opravu. Protože no, můžu jenom opravovat. A víš, co jsem si teďka našel? No, povídej přeháně. Šestkovou pipe rifle. No, vidíš to. Krásná práce. Mám pro vás nějaký knížky, tři světla, lepidlo. Krásná práce. Já a medík. Já už chci svoji motorku. Já chci svoji motorku. Když vydržíš, tak, bude i motorka. Tak chtěla říct, ty jo, takové štěstí, že bych měla hned. Jsem našla knižku Urban Combat 4, ne? já mám třeba knižku nějaký V-Ring 101, to ani nevím, co je. Já mám pocit, jestli to není elektrika nebo něco takového. Jo, mám pocit, že elektrika, no, to je. Nejsem si teď jistá. Jo, myslím, že elektrině, no. No, tak já angličtinou a to nejde dohromady. Já taky ne. Já tak na půl. Já tak mám o toho vary. Ale pro mě je to horší, že já, když si to čtu jakože pro sebe, tak tomu rozumím. Vím, co to po mně chce, vím, co mám dělat, chápu ten příběh, ale v momentu, kdy to mám někomu vysvětlit nebo jako přeložit do češtiny, tak s tím mám problém. A nevím proč. Nedokážu prostě najít ty správné slova, ale když si to čtu jakože pro sebe, tak s tím nemám vůbec žádný problém. Já musím vždycky počkat na mladýho a on je to přeloží. Jako třeba, když hrajeme teďkom to Diablo, tak jako abych já se našla všechny texty anebo ten příběh, o co tam jde, a přeložila si to jakože do češtiny a pak vám to říkala, to mi zase přijde blbý. Protože tam bys stejně musel zpětně dohledávat, který ten rozhovor vlastně v reálu teďkom provádíš. To má x miliardu textů, že jo. A ještě dva navyše. Takže jako tomu tohle, no, jako s těma překladama je to se mnou horší, říkám, já když se hraju sama,
jo, ať už Final Fantasy 14 nebo prostě teďkom to Diablo, tak já si to sama pro sebe dokážu jako přeložit, vím o co jde, chápu ten příběh, ale jako v momentu, kde to mám prostě jakože přesunout chatu, anebo prostě vysvětlet, o co tam vlastně jde reálně, tak prostě blok a čumím do toho a přemýšlím, jak to říct. U Hogwarts Legacy jsem s tím měla problém taky a tam je to navíc psaný ještě tou starou angličtinou. Tou středověkou, takže jako to byl tuplem úlet. Jo. Takže používání módu na hoření rovná se zžerti to vodu jak blázen. Dobrou noc. To je super. Takže teď jsem právě úplně bez vody. To taky. A už reálně budu muset jenom střílet. Protože já už nemůžu reálně ani cokoliv dělat. Já tam mám tak setinu milimetru modré čáry. Nechtěla jsem vám tam brát vodu. Jestli tam už je nějaká v těch kolektorech hotová. Jsem si akorát jednu vzala, jak jsem šla ven, tak jsem se napila a to bylo všechno. Mm-hmm. Takže určitě tam budou ještě 4. Mm-hmm. No tak já už jsou nějakých 700 metrů úplně mimo, že jo. Třeba budu mít štěstí a najdu něco. Jsem se tu tež ještě stavila do toho městečka se podívat. Ať tam nejdu s pár kouskama. No jasně. Ale tam je to hlavní, aby jsme měli prostě ty nadějů kolektory a popřípadě pokud nadeš nějaký důležitý recept, který bude potřeba. Myslím, že bude něco na střeše? Ježišmarja, mám takový blbý pro někoho nůž. Pocit, že zase někde vyběhnu na skálu a pak se zase někde zhoukám. Jupí, utíkáme dál, nebudem si všimat zombíka. Tak. Ráně já sebou nemám ani jídlo, jo, tak ani jídlo sebou nemám, no to nevadí. Je co na jednom po cestě. A my obchodník. Když mu něco prodám, tak si v automatu koupím pitíčko. Tak. Nábojů mám dost, takže s tím vystržím. A teď už budu prostě na nule a teď už mi to bude brát jenom HPčka. Reálně ani ten strom nemůžu pokácat. Mám se snažit si udržovat HPčka, ale ono to nepůjde. Nic, já musím jít s pískem. Co nám to všechno krásně po tom Blood Moonu uklidnilo. A teď jim vesele můžem šlapat. Jsem zpět. Já někde spadnu a budu mít zlomenou nohu, anebo nedojdu vůbec tam, kam chci dojít. Bo tam mám mít ještě kilometr. No já ještě musím počkat 8 minut, než se mi zahojí noha. No já vím, to se zvládlo z během té doby, co já jsem šla vyzvednout tenhle zlomit packu. Jsem spadnul ze střechy, úplně z toho vrchu. Jo. No, to je hezky. Hele, Standi, při technické, nemáš u sebe nějaký ty diamanty nebo něco, co ti spadlo při té těžbě?
Silver Nugget 2 a jeden Gold Nugget. Tak, jestli máš dost, tak zaběhni za Lucou, ať to může prodat. Tak. Jo, a kde ji najdu? U obchodníka... K tomu obchodníkovi, co je tam kousek od nás. Jsem kousek od tebe, když koukám, jestli se s Pinkem v tom baráku, tak já jsem kousek od vás. Ty jsi půl kiláku, ne, od nás? No, asi jo. Já jsem tady v městečku. Jak jenom vás tady počká, nebo za vám dojedu. Já vezmu kolo. To bych měl na tom, když pojedu normálně. Když nepojedeš jako ovád, tak to půjde. Já vždycky jezdím jako ovád. Ty kráso. Já to možná nepřežiju. Upřímnou soustrast. Děkuji. A já vlastně, já to mám kolo, že? Našel jsem mi jeden cooking pot, takže to dám do toho, jo? Do ohniště. Mm-hmm. Když se ho vytáhněte, si ho budete chcít. Já reálně mi stačí, kdybych spadla tady na nějaký drbnutý barák. Že bych si ho pistolí vylutila, i kdyby tam byla prostě tam mrkvý vatr. Já prostě vypiju jeden mrkvý vatr a mě to vystačí na to, abych někam došla. Mám tě naproti? No mě jakože naproti jít nemůžeš, já jdu od vás pryč. Já se pořád vzdaluju od vás. Já mám před sebou ještě nějakých 900 metrů k tomu, kam chci jít. No, jo. Já jdu od vás 2 kilometry, protože tady dole je ještě jedno město, 2 kilometry vzdálený od našeho baráku. Je tam i obchodník. A vlastně město nemáme absolutně vůbec vylutovaný nebo prolezlý. A protože jako tam do toho města chodíme často, takže tam se to nestíhá respamovat na to tu, tak se tlačím právě, hele, tady to vypadá, kdyby tady byl barák. Vidíte to? Ne, tak to je jenom blbá zatáčka. Ach jo, tak nic, tam dál. Tak se tlačím právě na tu druhou stranu, k tomu druhému obchodníkovi. Protože tamto město nemáme prolezlé, ale vůbec. A jakož to všichni odběhli, tak jsem šla sama. A jo, tady je cesta. Teda, mě to ani to nezvednu. Tam už jsme byli. Tamhle dole to mám taky vylutěný všechno. Nebo nemám? Nemám, tady něco dole je. Můžu vyrábět duct tape, mám to vyrábět. Tady reálně dole něco pod mnou je. By se dalo vyloučit. Duct tape? No. Určitě můžeš, protože my sem nejsou. Tak asi jo. Doprčec, on bude kličkovat. Jo, a tady jde druhej. Bouna, lehni. Tamhle vidím nějaký barák. Zda, za jak dlouho toho medvěda tady zabiju, ty vole. Lehni. Takže až tady.
Jo. No, tak tohle bude zajímavý, k čemu já to teďko mráně jdu. Protože tam je nějaký barák, který je obehnaný nějakýma cestičkama. A už mi zůstává jenom 95 HPček, takže jako doufám, že tam bude nějaká voda. Aspoň nějaká voda. Tak. Ču. V reálném stavu v nejhorším umřu. A půjdu tam znova. A vidím zombíka. Tak. Tady někde jsem viděla vajíčka. Bo to bylo jenom... Konečně, debil. Říkáš konečně medvěd lahl, jo? Jo. Idiot. Ježišmarja. Takže já ten ostrově musíte ještě, co vyhodím toho? Tebe já musím tebe, tak mi to můžeš dát. Tak, no tady nic nevyberu. On tady otevřel dveře, jsi mohl projít tady těma dveřma. V záchodu byly hřebíky. Nepraviš. Vajíčka. Kurník je... Oh, kurník je plnej. Vem tu pinky, no. Já se s ním bojím nebo tu knižku. Ok. Chceš ještě dobré. Máš... Já už nemám místo, takže radši nic. Tak já můžu vzít, jo. A odvezu. Tady nic. Dobrý. Já to prodám u toho obchodníka. Dobrá. Akorát nevím, jestli bude mít ty, když jsme je posledně vykoupili. Takže když pojedu turmač, tak čili, potom... Tak co z toho... Rádi, co z toho je barák a co z toho je sklad? Tak, to nevybraný. Tady je taška. No tak tady s tím nic neudělám. Králík. Děláš? Jsem ale vyvratila. Tak vylutujem autákou. Já musím spolíhat na to, že nějaký zombáš vylomí dveře někde. Tím, jak tady bude dole pobíhat. Protože já tím, že jsem úplně bez stamina, tak neudělám nic. Uj. To je fakt všechno loket. Ha, počkat. Ty vole, druhej. Jedu. Dík. Tak. Ach, tak prosím nějakou vodu. A tak nic. Tady je hodně zajímavých věcí. Tady nejsem, pane medvěde. Ty vole, já to mať neprojedu.
To byl blbej nápad tu mať a dopadala. Dobrý. Au, tady zombik už... Jo, mi se automaticky otevřeli dveře i tady. Skvělý. A počkej, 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 kamo, stůj. Se tam dostat teda? My jsme museli celé vylučit. Mám něco v kole. Tak. Tady je pytlík, tady je cooking pot. Hej. Kup si spray. A piče. Tady to má ještě patro nahoru. Wow, tenhle barák taky vypadá pěkně. Maličkej. Dobrý. Postele jsou nahoře. Jo, nová fotka psa. Ty nevezmeš moje kolo, co? Ne, a mám tu možná větší, menší problém. Je tady ten plivající? No. Já mám krásné věci. Dalo by se s tím dělat hodně zajímavých záležitostí. Ale já nemám vodu, abych se mohla napít. Tudíž nemůžu otevřít ty dvě skříně. Jak to udělat? Protože ta jedna je 100% šamvejka. A možná, že by v ní něco napití bylo. Toho medvěda se docela bojím. Se totiž nikdy nedám na slot ten píl a tak jsem back. Ty tak. OK. Tady nám umírám to... skoro na všechno, super. Mám něco vidět. Odpravíme tohle. On byli za další. To medvěd? Ne, voják. Tak. No jak se do téhle šamvejky dostat? To bude zajímavé. Jsem doufala, že tam po té cestě dojedu k tomu obchodníkovi, víš? Ať... Prosím. Potřebuju kousek vody, trošku vody. Nemůžu, nemám stamenu, abych to mohla skoupat. Si to k tobě jenom tak doběhnu. Ale já to, já něco zkusím, ano, mi dej chvilinku, jo? Tak. Já nám totiž, jestli ono je zamknuté, nebo není to kolo zamknuté. Bo vím, že jedno bylo zamknuté a zbytek ne. No, tak ty kukuřice, to nám taky nepomůže. Tak, nepomůžu ti. Ne, jeho dáme si ho potom vyzvednu to kolo. Moment, jak jsem daleko od tebe? Ale víš co, uděláme to jednoduše. Ha, prosím vodu. A ne, tu nějaká mi to dá. Tu nějaká. Měla by být odemklé, moje. Se, víš co, když jí od tebe ješ? Není. A ty si vezmeš moje kolo. A to nemusíš, třeba jsem kousek od toho, to doběhlo. No to, to nejseš, jsi 900 metrů. To je za chvilku. Ty vole, to je hustý, to má svoje vlastní okenice. Vezmeš si moje kolo a nekecej. Ty vole, jak se do té bedny mám prostě dostat ráně. Polož si spacák, máš sklo. Počkej, počkej, řeším tady věci. Tak. Ty vole, já mám na minu. To můžem skrepnout. Zbytek nechám, žrtečky můžem skrepnout. Já reálně nevím, na bedrolu potřebuju fiber a fiber ne, nepokusím, protože nemám staminu. Prostě. Jsem v mrtvém tak, bodě. Tak se ne, zabij na spamni se doma, no. Doprčit zelo, ty má dvě bedny.
Kde se naspawnula zase taková menší hrdíčka zombíků. Počkej. Baráku. Já ji zabít. Teda. Počkej, u nás, že jsi spawnula nebo co? Jo. Já tady zabiju. Kliru. Pár zombíků. Možná se semka vrátím. A se mnou přijde i zákon. Počkej. Musím vydržet 300 metrů tamhle tím směrem. Okay. Ten prostě to ale chtěl, tyhle, přelít přes ten barák, no. To byla blbý, no. Snažil se, no. Natáhl se, vole, nahoře. Taky možnost. To já jen doufám, že tam nebude nějaká ranger stationa nebo něco takového obskadaná minama. Jako fakt tam nehodlám v té trávě ještě hledat meny. Pojď. 100 metrů. Co jsi to taky nevzal s sebou? Vlastně všichni. Ale to je trošku nefér, ne, ty vole. Co myslíš? Ale cikátka ferovka, vole, 4 na 1. Jo, takhle. Ale jako, kdybych jako něco, ale všichni byli otočený prdelí ke mně. A jak jsem přišel asi tak na, nevím, 10 metrů, tak prostě... Udělali prostě, otočku. Přesně otočku a všichni na mě, vole. WTF. Pajzli jedni. A jo. Já to půjžím domů, tyhle, a už jsem teda u baráku, takže jako... Jenom za sebe tam je totálně, jak jinak. Tak. Já utíkám do kopce. Ty jako sežeru tu nějaká a mám hlad. To je dobrý. A ne, ono se ti to jako zvedá, že nejsiš úplně hladová, ale jsi tam méně hladová, jako, že jsi pořád hladová, ale půjčím. Vodu. Yes. What the fuck? Tak v nejhorším to umřem. To ono není nic k žintýlu? To můžu si něco uvařit? Tam bylo jídlo, ne? Tam bylo tolik jídla, ty jo. Dobře, trošku vody jsme do sebe dostali. Ty bogo, já už mám tak vyschlo normálně, že aj začíná mutovat do reálu. Tam bývají mini, jo? Tak tam moc neběhej. No právě proto chodím tady v tom koridoru. Protože tam mi mne jsou tady, vidíš? Tady je. Páčkaj, Kemo! Tebou jsem teď nebavím, tamhle je. Nevím, jestli mu tam jde. Tam jo, máš moc špatný taky, tak, ne? Pojď je. Už měl bych si jde. Tak. Postává. Tak to než aspoň to, nejsem přetížený, úplně totálně jak bude, to je. Něco dodá. Tohle. To je 80 minut, dobrý. Jo, tady jsem, kámen. To můžem asi dát. Dobrá, někdy tohle. Mám. Dobrý. Nejlepší, že jsem byla doma, že? Jsem se mohla vysypat. Tady jsem někde viděl electric party, ale kde to jenom bylo? Ah, vír. Hele, duct tape dáváte kam? Dolů, teda jestli první nebo druhá krabice. Jakoby levá spodní. Jo. Tak je military fiber, jo, a olej a lepší. Jo. Výborně, dobře. Já jenom, že tady nic není, víš, tak dobře. Oni došli právě, víš? Já jsem dělal do bordel čestky. Co jsem měl u sebe?
Jo, já to potom uklidím. Water. A nelekním se, jo, je tam toho povícero. No tak to nevadí, ono se to hodně hodí. Přesně, všechno je potřeba. Dobrce, jste slepá. Takže já jsem se vysypal do bordel česky a jsem v dalším baráku. Ty vole, tlustá máma. Nech mě. To je paní domácí. Já to musím zase teda přelutovat teda všechno. Bože, ty vole. Ty vole. Teď přijde. Dívá se do bordel česky a tam to byla asi miliarda věcí. OK, tak to zase rozeberu. Tam já se vyhazu. No, pohodě. Já to zase jenom musím někam vyházet. Tak tohle kremem, tak to se naučím. Tohle? Aha, tohle pro mě. Tak. Tohle. Tak. Ježiš, já to házím do špatný merinky, já jsem kokot, ty vole. To pořád nezvyknu, ty vole, že to obrácím. Ježišmarja, ty tady jak se vyskyt? Jsem ty velký hovorák, jo. Tvoje infarktové stavy ti to dělá, co? Hele, králi. To je jelen a ve volu přírodě. Tady chvíli pobudem. Tady trošku. Proč si neumíte chodit přes ty lana od těch stanů nějakým normálním způsobem, aniž byste tady potom skákali jak trgod lidi? Ne, já už jsem zjistil, že oni jsou úplně dementi. To by se musela utlout a stejně to budou dělat. O, našel jsem 14 dolarů. Tohle, tak jsem chci dát brat radiátor, tak... Dobrý. Tak, já teda poběžím na červenou cemena. Na cemene, cemene. Ne? Tady se bude. Byla jsem fucking slepej. O, kde tady je? To je Fanga, aha. Já napíš, jak mi to ukazuje. Tuka. Obchodníka a mám tam dvě značky obchodníka. A. Obchodník na druhou. Mhm. Vy říkáš, že si to asi někdo pojmenoval? No, víš, čím to docela bylo? Ty jsi totiž jak jsi přišla, tak jsi nevěděla, kde jsou obchodníci. A chtěla šrnout nejbližšího obchodníka a vlastně v momentu, kdy jsi tam pak došla, tak se ti tam objevila ta normální značka. Takže si ho můžeš jakoby odpajcnout do prděl. Kde je Kenny ohrady? Mám pro tebe dvě semínka juky. Já opravdu, když chceš něco udělat, to zmačíš jiný tlačítko. Ale napíš, jak to uklidíš, rozhážeš to tam pěkně, aby to... Krep! Pak si dáš R-ko? Jo. Místo E-čka, jo, to je tak k nasrání. To máš potom se chodit to vypnout a už to máš napnout, jo? To je, nebo ty vole, nejlepé vole vzít ten notebook, vole, poslat ho ven, jo. Jo, tak pan zelený policajt hodil záda. A vybouchl v místnosti. Super. Ale ne, tady mám pro tebe další pitko. To si děláte srandu, to kolik vás je v té důře tam? Mám tu pitko a zatím stačí, ale já běžím tady za tebou. Ale... Oni ti přišli ze spoda, ale. No já jsem zmáčka na čudlík v té věži. A oni začínají chodit tady z toho poklopu. Tohle stejný barák s mámem. Já už jdu za tebou. Akorát ještě jedna věc, nedívejte se zase do bordel čestky, jo? OK. Není tam toho tolik teď. Zůstávám tady stát.
Já jsem to rozebral. Vemte mi hlavně nějakou vodu. Já už ti nesu, ale běžím za tebou, to nějakou dobu potrvá, což je 1,5 km ode mě. Jo, jo. A já taky nejsem nějak úplně fit, já mám zase mega hlad, já jsem ho nic nenašel. Já hlavně nic neumím, já jsem úplně tupej. Já bych možná spalil, já bych tam reálně spalil i čaj. Takže já se dovrátila dovařit teda. Něco tam navař, co jdeš, tak přines nějaký jídlo. Aspoň třeba tu slaninu s vejcem, jako dobrý, jo. Takže ne, pohlad, jako. Nemusíš nějak, Člověče, to mě řekni, že když já jsem jich tam udělala 12. Ale já jsem z toho měl dvě. Že za to, já ani jednu. Že za tu dobu, jako co jsem pryč, a to všechno sežraný. Okay. Martine, pryč, zdravíčko, jako, vítej. Okay, jako teď, jako co jsi odešla, jsi navařila 12 a jak byl není tam nic. Jak byl Moon, tak já jsem před Moon připravila 12 jídel a těch 12 jídel během Moon zmizelo. Tak když já jsem se koukal před Moonem, tak jsem si vzal ten svůj Yuka Juice, co jsem tam měl. Jediný, co tam bylo, tak tam byly dvě slaniny s vejcem. To bylo celý, takže tam moc nic nebylo. Už někdo se bral ještě přede mnou. Já jsem přišel poslední. Pozor, to mi dopadlo. A co tady plně? Výborně. Takže někdo vybral prostě veškeré jídlo a tím pádem my všichni ostatně jsme tady v ohladu. Já už prakticky za chvíli budu umírat, váhle. No já umírám na žízeň, víš, tak to je jedno, já mám 35 HPček. Já ti tu vodu nesu, ale jsem o tebe čem za kilometra, tady je prostě zasraná hora, tyjo. A už přemýšlím s inventářem, jak to tady řešit. Já mám u sebe teďka 6 vod, takže já ti klidně měl rád 4 hodin. Protože já mám vodu na půlce, já jsem se trošku napil. You are starving, kurva. Nekecej, no. Já jsem našel Ken of Solomon, jo. Tak sežerem aspoň Ken of Solomon. Protože si myslím, že tady toho jako bude hodně. Mně stačí, že jo, když tam padne nějaká či konzerva. Stejně jako nepočítám s tím, že bychom ještě z těch konzerv vařili, že jo. Sice dobrý si dělat zásoby, no, ale to když nemáš, tak jako... Jako já bych tady viděla jinou věc, jak se... Udělat trochu prostor a poskripovat ty věci, které poskripovat jdou a pak se z toho prostě vyrobí ty náboje znovu. Ty budeš skripovat náboje? Ne, jenom kulky, víš, do toho. Jo, bude typy. Mhm. Jo, to dobrý, já jsem tam dávala dělat, takže to je úplně v pohodě. Já jsem tam byl zase přetavit věci jako líp a... Jo, já jsem to tam házela. Aspoň takhle trošku upgrade. Ale ono tomu skončilo to palivo, víš? To zase místo. Už tam došlo uhlí. A to mám nějaké palivo, jako jenom pár dřeva, takže to asi na 80 nebo 70 minut. Jo, je to borný, jo. Tak, tím pádem máme další věc. Máme o jedno místo. Tak jo, máme další dva vatrty. Čuňačinky. Tak, tohle to když zlikvidujeme, tak máme zase místo. Nějaký loot, tak loot je přednější. Měl tu i vodu, tak jsem tady koupila i vodu. Robotic party, super. Hele, vařím těch 23 slanina z vejček, s vejčkama. Super. Jo, skvělý. A nechám to v cooking potu, jo, tak si to rozeberte. Jasně. A jsou tam i dvě nějaký vody. Přidám, zase nic nebude. Co jsem tam dal já? Já jsem teď měl u sebe dvě murky water a já z toho nic jiného nemůžu dělat než jenom vodu. No. Bohužel jsem takový nutno. To já se povede. Já si jenom vemu dvě jídla s sebou a zbytek vám tam nechám. No, vemeneš tak taky nějaký ještě, jestli půjdeš zavarit se mnou, nebo jestli ne, tak ne, nemusíš nosit jako. A pokud tam půjdeš, tak můžeš vyjít. Ne, já ještě tady chvilku budu vařit a budu se lehnout. No, ono už je tu dolů, že se no, já se tež tady už u obchodníka odpojím a... Jasně, on tě nevykopne, když jsi u obchodníka. A pokud se nepřipojíš, po 10. hodině, tak... A tak maximálně mi vykopne ven, že? Už to jasný. Ale to my zase jako ukončíme... v nějakou rozumnou hodinu, aby bylo ráno. V nejhorším bys byla prostě u obchodníka ráno hned. Když se logneš, jako s tím se tady nebude offscreen hejbat.
takže no, nejhorší je, že... Zady bacha, jsou tam miny. A je teď jak kudy jdu? To až u tebe. No, kolem toho Fordu. Tak já jsem půl kilometru šel. Tak jo, bando, mějte se, fanfarově. Taky, čau, Luci, a dobrou noc. Čau, zanézlob. Pokusím. Kdybych já věděl, kde mám to kolo, he. Na mapě. Standa se ztratil. Já ti poradím, na mapě. No, že na mapě ho neuvidím. Nohu zlomenou nemá. Ne, poletěl. Ale jako třeba u nás, že jo, v práci, tak je týpek, tak jako vynalej za různý věci, jako třeba vodíkový články a takový. Tak jako hodně chytrý chlap, já jsem se s ním chvíli taky bavil. No a teď říkal kolegovi, já jsem zrovna dělal kafe a čaj, tak jsem ho necvičil, protože přes ten presovač to fakt není cvičit nic. A on jenom jako byl jakoby na koušku dílny, jako on přišel jenom na pokec. A říkal právě, že jel na kole, že jo, a nějak jako přejížděl přejezd. Čet? Jsem tam bloklo kolo. Hla, co myslíte, stihne to? Kdo? Stihne to? Kolik máš, ty volhapeček? Už jenom 23. 22. Tak jsem o tebe 200 metrů, tak to snad můžu být moc. Mám staminu, to je ten problém. Ano, už staminu to je. Podobej, žíznivej, ale jako žíznivej úplně. Takže já jsem jako vypila plechovku s hruškama, jo, ono mě to chvilku pomohlo, ale jakože... Ty vole, do prdele, vole, když se tady kurva vzal, ty vole, když ...21. Jak to na monitoru? Neříkej mi dokud. Jak Howard Stark. Nedělou dlouho odpočítala takový ty opomyslený v úzovkách sekundy. Já potom hodně ten Tomahawk zabil tě. Jo, to možná chcipnu dřív. A ne? Když jsem 100 metrů od tebe, nic ne? Jakože já jakože teď staminu mám jako trochu, jo, ale jde o to, že tím, že jsem s vodou na tohle, tak mám nulu. Jo, to seš tady v tom, no jasně, no, tady jsou ty miny, ale v tom, kde možná, jo. Aha. A kde ty jsi, v tom stanu tady? Ne, mezi stanem a druhým stanem je zvednutý poklop. Už vidím. Tady. Děkuji. Jak běží na místě. Děkuji velice. Ale protože se mi to bloklo. Aha. Hello, pane. Tak, teď už se s tím dá trochu pracovat. Hello, borci. Ten týpek se ještě postavil, já jsem si říkal, že mi přes něj nešlo být. Mhm. Chabacha, dvě feralky. Oni tam nebudou jenom dvě. Na mrtvá, ještě jedna. Na mrtvý. Vystřel jsem tři náboje, dal jsem tři hedy. Aha. To je to nejšpatný. Co se stílíš? No ne, vidím popraskaný strop, tak tomu nevěřím. To jako, že by to ještě přiběhly nějaký zombíci. What the hell? Pozor, tím bojovou hudbu. To za načala, je pěkný. Co hu? Ježišmarja. Hmm. Další ty vole. Ale dobrý, ještě furt žiju. Ještě furt žiju. Taky heal? Perno, že se stavil. A se to vyčistíme. Počkej, tak jako... Chceš prostě healy teďka? Když umíráš to skoro.
Mám jenom 7 mapaček, v pohodě. To právě, tak jako, že bych ti dal aspoň malou lékárku. No, dobrý. Asi clear. Jo, clear, můžem lootovat. A kdybyste nebyli tak daleko, tak jdu za váma. Nebo já ti donesu knížek, že se z toho zblázní špinky. Takže bych ti donesl jedlo a takový, víš. A něco, jenom bych vás vybral a naházal bych to do bordel čestky, víš. Počkej, to jsou ještě. Jo, tady tohle ta. Dobrý, dobrý. Tady taky všechno clear. To bych mohl stihnout, no ještě. Sprchovej kout, nic. Ale prakticky mi dolutujeme barák a jdeme. Teď už jenom lutujeme. Potom, kde seš? No. No, ale abyste měli místo, že? A kde je ruce? Jasný, beru, jedu. Mě teďka zrovna tady padla, takže. OK, cože mi to spadlo? Jo, všem ty bylo. Motor, super. Čum, co mám na sobě, tady. Tak, jo, to je tohle, to je skvělý, to dává totiž. No. Není vlastně ono. To je vlastně ono, takže sakra. No zapomněl, že nemám ten, že mám jen nějaký typ lockpick, ale asi nedám. Tak, už mám. No, 15 kůže. Sakra, ty vole. 5 sekundy to musí zbejt, ale... Dobře, no. Tak to vyřešíme jinak, no. Já se nic robit. A krumpát nemám, jenom sekerku. Trošku tomu dáme poprdeli, no. Co ty máš za staminu, ty jo? A něco k jídlu? Nemám nic k jídlu. A já se koukám, jestli mám něco k jídlu. Hele, vajíčka. Hele, prakticky... Dobrý, já jsem něco natlačil, dobrý. Tak vlastně, když kopu s tímhle, tak se mě vlastně veškerá stamina redukuje na 25% veškerých úderů, takže mi to tolik nebere. Aha. A tím pádem se mi to stíhá dobíjet zpátky, víš? Tak jakým skillu? Matrlut a mining skinning. Jo. Protože já to mám, myslím, oboje, teď ať nekecám, tak mám oboje na 4. Matrload, tam máš vlastně, že ti dává 80% more veškerých materiálů. Jasně, no, to jasný. A miner ti redukuje do o 25%, to vlastně to vidím, no. Co tě stojí stamina. To bych ukam, tak já jsem měl začít jít, tak mohl něco dělat, co? Mm-hmm. A tak reálně já nemám ani ten. Tak, pojď se podívej první. Okay. Ty máš plný inventář. V podstatě z toho, co můžu, tak můžu vzít všechno tohle. Teď dobrý, už nemám tak. Místo. Dobrý, tak počkej, ale tohle to se naučím, to je schéma. Jsou ty wiry a laser sight. Shotgun Messiáš, to se naučím, protože já shotguny pojedu. Samozřejmě v momentu, kde se dostanem k něčemu lepšímu. Máš u sebe dost místa? Mám ještě skoro celý jeden bloček. Dobře. Jo, dobrý, ne, tak nic. Já jsem myslela, že nemám u sebe nitrát, já jsem se nějak nedívala, tak teď už pohoda. Z toho je nitrát, ale si fialovej? Ano, z fialových je nitrát. Tohle je písek, ne? Bílá... Nitrát.
Ono je to tím, že my jsme v tomhle, takže já z toho budu brát nitrat. Tady mám prosím 3 kubky. Ještě tamhle nahoře je. A ještě tady ta zelená je. Takže ze zelený je klej, jasně, dobře. Je tam ještě jedna taky bílá. Kde? Nahoře. Tamhle. A ještě se asi dáš tomu určitý knížky o sniperu. No, to jsem ti tam přinesl nějakou. No, to byla jedna, takže se to... Dobrý, máme všechno. Oni to mají teď, říkám, barevně všechno skvěle označený. Takže si to prostě můžeš ponacházet, co je. Tady už jsme byli, v té kuchyni. A tady ještě ho. To je standard, bordel česce. Jo, hele, budeš tu mít jednu knihu, jo? OK. Tak, teď dovyzbíráme ten banál tady. Já jenom rychle vyhažu věci a pustím tě, jo? Pohodě. Tak, ještě to tady prolítnem. Doprčit, zase do ní nemůžu trpět. A ještě zas mi tady zavazí ta židla jednutá. Můžeš. Tak, Zeliko, pak ke mně. Kres. Tady máš zase pytlíky s Kajsolem. Zelený stán. Tady je další. Já už jsem, kde ho máš? Ne, tady a druhý je, druhý byl tamhle vedle počítače vzadu. Já přes tu židlu nemůžu, protože... Dobrý. No, au, moje uši! Kuramo! Já tě zakroutím hadem takovým... Dobrý, čistý. No, já jsem na něho úplně zapomněla tady na Titan. Papír. Na brokovnice. Nemůžu zatím, já vím, ale zatím. Papej, já ještě tady poberu tady benál. Další klej koukám. A pozbíraj se pytličky. Tak vidíte, jak nejde. Tak to je písek, aha. Tak. Já dohodit ještě kontrolu, no tam se... Tady reálně na to nevylezu. Takže já už mám dovařeno. Uhně dveře. Dobrý, tak máme asi všechno. Tak jo. To bylo přetížený úplně mega extra výkonu. Pro dnešek konec. Jo. Tak jsem nějaký unavený. Mhm. Taky budu končit. On něco bude muset nějak doplížit domů, protože to nevím jako. No jasně, kterým si máme domov, tamhle, jo, jasný. Hrozných 1,8 km pryč. Jo, pohoda, to dáme. Tak. O, tak se pojde, jak já jdu, když nesprintuji. Jasný no. Chcete tak vzít nějaký maso, že bych šel za váma? A ne, já možná něco budu se povyházet, co tady mám zbytečný věci. Ne, jako... tak já vám půjdu naproti, takže. No, to my máme minimálně ještě tak na 20 minut, než se dostaneme dom. No, tak já vám půjdu naproti. Vy jste šli rychlý, ať. No, jasně, tak jo, tak pojď. No. Tak já vemu 10 žrádla a jdu. Čete, nebudem vás tady rušit takovýhlema věcema. Jako naše ploužení se... Ploužení se do Dálav, protože teď budeme šlapat zhruba 2 kilometry pěšky domů a bude to fakt jakože na dlouho, protože půjdeme pomaličku, protože jsme přetížení. Zítra... No, to ty nejseš tolik, jako já jsem... No, tak jasně, já mám narváno, že jo. Možná nějaký... Zítra...
Ticho tam. A hlavně se nepodle, jo, prosím tě. V pátek nás tam čeká horovka Observation. V sobotu uvidíme, co se bude dít, protože nevíme, jak bude naše parta na Greenhill. A v nedělu bude 100% zase kousek tady ze Seven Days to Die. V sobotu pravděpodobně, pokud by odpadl Greenhill, tak asi půjdeme natvrdo na Diablo a povalíme na 50. level. A budeme dotahovat akt 2 a možná se pustíme do aktu 3. Ještě nemáš ani akt 2 udělané? Ne. Já mám všechny vedlejšáky. Já dělám jenom vedlejšáky kolem. Ano, dělám to úplně stejně jak ve Final Fantasy 14, dělám sami vedlejšáky. Myslím, že Jaskier, ten to taky takhle dělal a říkal, že měl, když udělal úplně všechny vedlejšáky. Ty, ano, no, no. V aktu 3, tak měl snad level přes 60. Mhm. Ano, mě ty vedlejšáky taky vyházely nahoru, přesně tak. Takže bychom se udělali další stream, asi pravděpodobně z Diabla 4 a protáhli bychom celý akt 2. A možná bychom začali ještě akt 3, záleží. Mám pocit 42. level. Už máme i vlastní geldu, takže v rámci možností, protože už jsou teďkom nějaký komandant, tak budu pěkně nabírat lidičky. Tak jo, užívejte čete zbytek večera. A nezlobte. Odpočívejte, kdo máte dovolenou, nebo budete odjíždět na dovolenou, tak vám přeju krásný. Nezávidím. Přeju vám, ať si to užijete, ať se tam hlavně odpočnete, ať jste všichni hlavně zdraví. A čau čau a mějte se všichni. Kluce, vám děkuji za hry. Čus čus. Ahoj.